Hej kamarádi, vítejte s námi v novém roce a začínáme pěkně z ostra, protože nás podruhý navštívil kecací ekonom a praktický filozof Tomáš Sedláček. No a jak to tak s Tomášem bývá, nedrželi jsme se žádnýho z připravených témat, ale hodně jsme zabrušovali neustále do všeho, co se těch témat jen tak zdánlivě týkalo. A opravdu, ale jenom zdánlivě, prostě byla to super boží konverzace, která tekla úplně sama od sebe. Jen tak namátkou Tomáš nám v této epizodě přečítal z Bible, srovnával filmy s realitou, definoval nám lásku, objasnil nám abstraktno, nebo proč matematika neexistuje v hmotné formě a jak s tím vším souvisí náboženství a psychedelické houbičky. No bohužel se nám ale taky stalo, že nám selhala natáčecí technika. A byl to taky částečně důvod, proč jsme pak s Českou spořitelnou dojednali upgrade nahrávacího zařízení. My jsme tenhle díl totiž natočili už někdy v říjnu minulého roku, ale protože byl takový nadčasovej, tak jsme počkali s jeho vydáním až teďko na klidnější dobu. Každopádně omluvte to trošku horší audio, Laven za to fakt nemůže. Fakt za to nemůžu, prostě se to stalo. OK, to je asi tak všechno k podcastu. Jinak určitě víte, že sponzorem tohohle pořadu je jako vždycky naše značka přírodních vitaminů Aroha. Prodáváme jenom ty skutečně funkční a kvalitní doplňky stravy, které sami používáme. Nabídka je zatím stále stejná, to znamená máme vitamin D3, B12, C, krill oil, ginkgo a magnézium. Ne všechno je aktuálně skladem, ale pracujeme na tom. Chystáme se taky letos vydat na několik dalších produktů, tak určitě pokud nás ještě nesledujete nebo neodebíráte tady, tak začněte. Budeme o tom včas informovat a mrkněte taky na sociální sítě, na Instagramu jsme jako broadcast.cz anebo aroha.cz. Tak jo, Levine, zapni to prosím tě a podej mi prosím tě taky těch 5 gramů. No a děkuju. To letíme do vesmíru. Last thought of lost Leonor, quote the raven, yeah. Nevermore. Tak to je dobrý. To je krásný, co? V češtině je to přeložený. A jednou jsem si s tím hrál, já jsem to protočil všema jazykama, před Google Translator jsem to projel všema jazykama Evropské unie. A normálně to jako i po tom 27. překladu to furt jako zhruba dávalo smysl, že si pochopil asi tak jako z té anglický, no, že tam něco se děje s okrem a že někdo umřel a že tam je havran. No teďko je ten novej, a možná zapni, teďko je ten novej menu. Už jdeme, jo. Dobrý, tak jo. Čau Tomáši, díky, že jsi přišel. Čau, takže máme to s básničkou. Já nevím, máme. Jenom kousek, jo. Jenom kousek. A tak si tam tleskneme, ne? Asi jo, počkej, já bych mu udělal synchro, vej, ty vole. Klapka. Klapka. Klapka, dobrý. Ne, já jsem chtěl říct, že teďko je novej překladač, jmenuje se to DeepL. Znám, pochopitelně. A ty, ale fakt vynikající. Lepší než vždycky překladatel. Jo, fakt super. Ty. Musím říct, já jsem hrozně hákový na slova, pochopitelně, když mě někdo mění. A nevím, kolik překladatelů jsem jako prostřídal. A nikdy jsem nebyl úplně spokojený. A prostě to nikdy nedopadlo. A teď jsem to zkusil dát do toho DeepL, jak právě o tom říkala ta naše švýcarka. A hodil jsem tam celý svůj článek a přeložilo to bez jediného místa, kde bych to nějak řekl. Bylo to prostě, bylo to bezchybný, bylo to neskutečný. Jako i takový ty malý niance tam byly, no, vychytaný. Fakt je to hrozně chytrý. Z češtiny do angličtiny. Češtinu máme článek, můj článek, který jsou takový jako vím. Komplikovaný, řekněme, hodně asociační, hodně to skáče, je to mírně, řekněme, já nevím, ne úplně básnický, ale jako bych, není to technický jazyk, kdybychom se bavili o sportu nebo o anglice. Je to květnatý. A jsou tam různý narážky a těžkost, jestli to tak. No ne, příjemničně to bylo bez chyby. Já právě totiž myslím, že ono to je založený na nějaký umělý inteligenci, no, no. S ostrovem učení a že se to jako naučí tyhle ty, přesně ty fráze nebo tyhle ty jako složitější věci. No, ale že to umí taky dobře češtinu. Mě překvapilo, že to budou mít pár. Já jsem že tam máš, že jo, tu češtinu. No. Mezi těma jazyky. Takže já teď normálně sednu, vyberu články a hodím to do DeepL.
a bude po starostech. A promiň, umí to jenom ten text, ale neumí to audio? Umí to jakoby namlouvat i to audio? Audio nevím, člověče. Myslím, že to má jenom text zatím. Protože i v Google Translatoru je to hrozný, že jo, vždycky. No jo, tohle je fakt jako úplně next level. To je opravdu next level. Jo, to fakt až, já jsem tím překládal asi měsíc zpátky, jsem tím překládal nějaký jako vědecký texty. Jako to bude úplně luxusní. No ale texty, jako úplně precizně, úplně precizně, jako, že bych to líp nepřeložil sám, jako fakt dobrý. Takže, no každopádně, vítej zpátky. Překladatelé nebudou mít co žrát. Vítej zpátky po nějaký době. Já moc děkuju, naposledy jsme se tady viděli v létě, takže to je zase půl roku. No, ne, tak nějak půl roku. Tak nějak, no, půl roku. Byli jsme rádi, že hned jsme byli jako s tebou schopní domluvit další datum takhle na říjen. Protože jsme na sebe měli pouhé dvě hodiny, že jo, to nám přišlo málo. No, přišlo to málo i posluchačům, protože nám tam psali, že to je krátký. Tak, no, že by... to je nejlepší feedback, co člověk může dostat. A nejhorší je, když je to dlouhý. Jako. To nevím. Nebylo, jo? Ne, to naopak. Protože jsme se bavili o hrozně zajímavých tématech, že jo? My jsme tady lítali od matematiky přes teologii. Smysl života, všechno. Smysl života. A k tomu jsme se dostali na konci a říkal si, že teď už jsme si vyřešili všechen ten základ. Jo. A můžeme jít do toho smyslu života. Jo, to je pravda. Bavili jsme se o 42, předpokládám. Určitě. No, říkal jsi, že matematika neexistuje, což teda mimochodem hodně posluchačů nasralo. Ne, to jako není. Jak to je? Čekajte, druhý díl Stopařova průvodce po galaxii, který budu za chvíličky citovat, začíná takhle. In the beginning, the universe was made, which made a lot of people very angry and was generally considered to be a bad move. Nevím, jak to přeložit hezky do češtiny, nemáme deep, ale na začátku byl stvořen svět, což většinu lidí šíleně naštvalo a považovali to za krok špatným směrem. Takže matematika neexistuje v hmotném slova smyslu. No. Jo, ona to, matematika je krásný příklad struktury, která... matematika je zajímavý případ, jo? Ale třeba peníze je čistě struktura, která vyžaduje lidi ke své existenci. Jo? Peníze bez lidí nemůžou existovat. Když jsme u toho smyslu, tak vlastně nic kolem vás, kluci a drazí posluchačky a posluchačové, nic kolem vás nedává smysl bez člověka. Jo? Tady ta tuška, tady ten šupací tabák, tady grogu, tady ten stůl, mikrofon, nic nedává smysl bez člověka. My ten smysl do těch věcí dáváme a dokonce je možná možný, že vidíme jenom smysluplný věci. Takže věci, které nám nedávají smysl, nevnímáme, respektive na tady tom principu byl opět založen Douglas Adamsův vynález v třetím díle Stopařova průvodce po galaxii, tam bylo Invisibility Drive, myslím, že se to jmenovalo. A to byly neviditelné lodě, které mohly přistát uprostřed narvaného kriketového stadionu a nikdo si jich nevšiml, protože je nikdo neviděl, protože vypadal jako velký růžový banán. Promiň, jo, ale promiň. To automaticky vyhodnotil jako šílenou blbost. Takže to ty lidi neviděli a tyhle ty růžový banány lítali kudy chtěli. Promiň, my jsme včera skončili v 9 večer a jediný, čeho jsem byl schopný, tak jsem si pustil Space Jam z 90. s Michaelem Jordanem. A ty lidi na tom stadionu baseballovým byli taky, nebyli za stolik překvapený tím, že tam přistálo jako mimozemský plavidlo s nějakýma jako kartunama a běhali tam, takže možná jako si můžeš všimnout něčeho, co jako třeba jako máš pocit, že to třeba trochu smysluplný, ale nemusíš tomu dávat tu váhu. No, tady jako podle mě jde fundamentálně o to, jako ještě o hlubší problém, že ty věci opravdu nejsi schopný vidět, pokud nejsou smysluplný. Že ty vidíš třeba Jordan Peterson, kontroverzní, ale zajímavý myslitel, říká, že vidíme jenom tools. A že ostatní věci, vlastně hrozně moc věcí nevidíme. To je jedno, ale bychom se teda dostali u toho smyslu. Ne, tohle je ale zajímavý téma, jestli nevadí, že... Jo, takže budeme u té neexistující... No ne, mě jako tohle to fascinuje, protože já jsem jako... minule jsme se o tom bavili, že to je takový náboženství, že ta teorie, ty simulace a tak. Ale mně to přijde jako velmi možný, ať proto máme nějaký různý slova, že jo, ale přijde mi to jako možný dobrý popis nějaký reality, záleží prostě, co je realita, ale prostě, že to tak skutečně může být. Protože vlastně, když hraješ třeba nějakou počítačovou hru, nebo počítačové hry jsou vlastně designované
v podobném duchu, jako vlastně by byla designovaná tato hra. Dorenderovala. Přesně tak, že prostě máš, hraješ, já nevím, nějaký GTAčko a vidíš jenom přesně tak a nenom se ti zobrazí detail. A to je přesně nad tím občas přemýšlím, jestli ten člověk, který, jestli Tesla, když vynalez rentgen, tak jestli jako věděl, že tam něco uvidí a chtěl to opravdu najít, anebo jestli to byla náhoda. Jo, jestli, víš co, že lidi, nebo takhle, řeknu to jinak, jestli lidi si mysleli, že když rozříznou tělo, že tam najdou orgány, dokud to neudělal, jestli tam ty orgány byly nebo nebyly předtím, jo, jestli jak se ptá C.S. Lewis Freuda, aspoň jsem takhle to pochopil v Poutníkově návratu, kdy ten poutník je pokouší různými světskými filozofiemi a jeden z nich je, já ho čtu jako Freuda, který mu povídá o tom, jak hnusný má vnitřní orgány, že je složen z různých prast, jakoby odporných věcí, které nejsou vidět, ale jakoby jsou tam. A velice barvitě líčí odpornosti lidského nitra, fyzikální, hmotný odpornosti lidského nitra. Ale on jako nad tímto zvítězí tím, že mu řekne, ale jaká je barva ve tmě? A to je vlastně ta tvoje otázka. Takže entity třeba jako peníze nemají ani hmotnou existenci a nemůžou existovat mimo lidskou mysl. Je to vlastně nemyslitelný. Nebo nemůžou existovat mimo nějakou vnímající kognitivní mysl, která je schopná udržovat je ve fiktivní realitě. Podobnou vlastnost má třeba zákon. Jo, zákon taky nemá hmotnou, nebo demokracie, nebo lidský práva, nebo to jsou principy, které nás organizují velice, velice dobře. Jo, to je hrozně dobře, že máme zákony, je hrozně dobře, že máme peníze, protože nás organizují ne úplně ideálně, ale vlastně jako celkem magicky až neuvěřitelně. O tom si tím můžeme povídat později, protože my jsme si to vlastně tím trhem přes celou planetu vytvořili hrozně citlivý senzory na to, kde zrovna hoří a tak se zvedne cena dřeva, aby tím lidi víc šetřili. A ty tohle píše Hayek a my se hrozně hezky, že ty nemusíš vůbec vědět nic o dřevu, ani nemusíš sledovat, jestli je ho dobře nebo není. Když si chceš postavit chalupu, tak jednou informaci, kterou dostáváš, víceméně je cena. Ta cena ti komunikuje vlastně hrozně hodně věcí. Ale, takže organizuje nás život, jo? Třeba kdyby bylo levnější něco kamení, tak se to postavím z kamení nebo z cihel. Takže to má dopad, ty ceny mají pochopitelně velký dopad na náš život. Takže organizují, jsou duší té společnosti, takže takovým nervovým systémem jakýmsi, který ale sám nemá hmotnost. Jakože má vliv na rozhodování. Má vliv na, realitu, ale sami nejsou reální, sami jsou smyšlený. A já jsem tady minule používal ten příklad s tou vlajkou. Plus můžeš znova. Že ty symboly jsou vlastně hodně důležité. Takhle, já jsem měl s mým velice drahým kamarádem a teologem Pavlem Hoškem debatu, takový letní křesťanský punkový tábor. On napsal krásnou knížku, která se jmenuje Jsem služebníkem tajného ohně. A je to vlastně teologická interpretace Tolkienova Pána prstenů a dalších. Teda. Fakt, je to krásný. A i pro mě ještě jsem služebníkem tajného ohně, což je to, co říká Gandalf o sebe v Mori, když se utkává s Balrogem. A on potom měl krásnou přednášku, ještě to kombinoval s Foglarem, a já jsem se ho ptal, do jaký míry Středozemě je. Já jsem se nejdřív zeptal, jestli je Středozem reálnější než Evropa. Což on mu to polejdalo, ale nakonec řekl, že to není moc dobrá otázka. Já jsem to uznal a řekl jsem, dobře, tak teda se opravuju, sorry, zeptám se lepší otázku, v jakém smyslu Středozem je? A on mi začal odpovídat, ale při odpovídání na tu otázku vlastně řekl, že to je reálnější než realita samotná. Protože jí vytváří tu strukturu, jsou to jakýsi brejle, skrz který my se vnímáme. Takže kdybychom by byli třeba schopni, já třeba dávám příklad u mobilu. Kdybychom byli schopni vidět všechny vztahy, které ten mobil, my teda vidíme třeba, když se nabíjí, že má vztah k elektřině a že to má nějaký vztah tady k tomu obalu a k tý ruce, ale jiné věci nevidíme. A takže kdybychom viděli třeba ty vazby, co to, že to třeba je moje, jo, kdyby to nějak bylo vidět, že by tady byla nějaká červená pružinka nebo nějaký, nebo ta stříbrá nitka, to jsou některý lidi, kteří mají takové ty out of body zážitky a teď tady je takhle tlustá čára do toho operátora,
Tady další tlustá čára, kde mám smlouvu na elektriku, a ty tady máš Google, takže tady mám svoji přítelkyni, tady mám svého syna, tady mám svoji maminku, tady mám budík, tady mám hru, tady mám vaření, takže jakoby tady těch vztahů mezi náma je strašně moc, akorát, že my ji podobně jako gravitaci nevidíme. No a teď teda se můžeme dostat k těžší otázce, jestli existují fyzikální zákony mimo lidskou mysl. Tam už je to jakoby trošku složitější a pak se můžeme dostat k tomu, jestli ta matematika existuje mimo lidskou mysl, protože to je něco, ty peníze dostat se shodnem, že bez nějaký vnímající entity by ty peníze neexistovaly. No to fyzikální zákony, ty jsou zajímavější, protože ta matematika, ta... Oni jakoby jsou, no, tady to prostě... Právě, jako, no, to je něco tak... Můžeš to změřit. Prostě tak, že to můžeš změřit, když to ta matematiku jako takovou změřit nemůžeš, to je něco, co... Nám přijde, že popisují něco, co my můžeme změřit, jakože jedno používáme k tomu druhému, mi přijde. Brian. Odpouštím vám tím pádem toho Mandalore. Konečně, ty vole. Já to ani nebudu dostat na vás zkusit. 10 minut nám to trvalo, no, ty vole. No, dobrý, takže Brian Greene na tady to říká hrozně hezkou věc, když se taky baví o matematice. On říká, no my se jako představujeme, já se jako občas představuji, že třeba jako se setkáme s tou cizí inteligencí, který tady na té planetě máme hrozně moc, psi počínaje, chobotnice mi konče. To jsme tady řešili. Chobotnice jsou moje oblíbené. Cizí inteligence. Občas mám počítat, i mý blízcí přátelé jsou jako pod vlivem cizí inteligence, kterou nechápu, a to mě štve. A je taky pravděpodobně. Nicméně Brian Green říká, představte si, já se tam představu, že teda se konečně dojde chvíc, jako to. A teď si uděláme ty tanečky a tady máte chleba ze solí a udělám, ukážu, jak cílej, já nevím co, laserem někam do dálky. No a když se to všechno jako sklidní, tak jako my vědci si máme ty jejich vědce, jestli to něco takového podobně, a řekne, hele, tak jako. Jak to děláte? No, jak to děláte vy? No, my používáme matematiku. A my se na sebe ušklíme a řeknou, no, to jsme taky zkoušeli, a moc daleko se s tím nezvedete. A pak je taky otázka, jaká matematika, jo? Protože podobně jako jaká fyzika. Protože my vlastně v klasické literatuře se to dělí na tři jakoby roviny fyziky, jaká kvantová, newtonovská, ta naše metrová, kilová, a pak Einsteinovy teorie, který se zabývají většími celky. A tyhle ty tři věci do sebe nezapadají. Takže někde něco jako je špatně. Takže já musím vědět, kterou matematiku, a ta matematika na té kvantové úrovni je absurdní vůči, řekněme, euklidiánský matematice rovných prostor, která je zase absurdní. Nevím, jestli třeba kdyby, jako jestli kvantová bytost, jestli by přišla ta naše 1+1=2, jako absurdní, stejně tak, jako nám přijde absurdní věci, které se dějou na kvantový úrovni. No, na tohle je dobrý taková ta myšlenková hra, nebo nejen myšlenková, já mám pocit, že to byl nějaký dokument nebo takový filmík, jsem na to viděl na YouTube, kdy oni vlastně chtěli, oni tam měli jako bytosti, které jsou schopny vidět jenom ve 2D, jestli víš. A potom teď tam najednou se z ničeho nic objevilo, prostě nějaká jako čára, vlastně pro ně jenom čára. A oni jako nevěděli, co to je, co tam jenom zjevilo, pak to zmizelo, a oni furt jako si říkali, to je Bůh, nebo prostě nějaký zjevení, něco. A to byly vlastně ty bytosti z toho 3D, který prostě jenom prostoupili v určité chvíli do toho, v tom prostoru, a oni nevěděli, co to je, že jo? Počkej, to jsme řešili, to je problém tří těles, teď si popsal ty bytosti. Ty jsi to nečet, ty jsi to neviděl? Ne. A my jsme se tomu, ty jsi to nedočet tam. Já jsem to nedočet ještě, no. Ale tak zhruba podobný problém tam nastane. Já jsem na tento téma napsal článek, já už jsem, jak se to jmenovalo. Jmenovalo se Lapa, třeba 20 měsíce. Jestli to můžeme... Já tě sleduju, na Facebooku, ne? To by se ti zrovna možná líbilo, protože to bylo něco, co jsem zrovna vás, jako měl vás si na mysli. Ne, já to tady čítil ty tvý články tam na tom Facebooku. Nekecej. Ale už dlouho. A jmenovalo se to Lapálie 3,5. prostoru. Lapálie 11 dimenzních bytostí zaseklých 3,5. prostoru. To jsem Tak tam já si vlastně s touhle myšlenkou hraju.
že, a teda posluchačům a posluchačkám doporučuji, ať se na YouTube podívají na video, které vysvětlují, jak si představovat 11 dimenzí prostoru, což automaticky vede k božské bytosti. No, prostě i čtyřdimenzionální bytost nebo pěti se nám objeví jako Bůh, protože, nebo božstvo, natož ty nad ním. A jelikož nám z fyziky vychází, že těch prostorů je z nějakého důvodu asi 11, to taky není úplně jako finální číslo, tak je opravdu klidně možný, že naše realita je jenom, já se to představuju tak, že jsme jakoby záslona. Ta záslona je pochopitelně jakoby dvojrozměrná, ale představ si, že ta záslona je trojrozměrná, že všechno, co tady je, jsme jsou. A do té záslony se tam různě procházejí nějaké bytosti, které my bychom nazvali spirituální. Konec konců gravitace taky spirituální princip, jo, tam jako je to... Není gravitace nějaká 11. dimenzionální bytost, která tady... Ano, to je jedna z možností, že ty vetřelci jsou v těch prostých rozměrech a ještě na to nikdy nebyl natočený nějaký hezký film, a mě na to se hrozně bavilo číst nějakou knížku, no. Trošku je to v nádraží Perdido, tam je takový ten, to se neznáte náhodou, nádraží Perdido. Jan Mývil, tak tam je pavouk, který očividně jako postupuje z jiných dimenzí do té naší. Takže je opravdu klidně možný, že jsme 11 dimenzionální bytosti, nebo součástí, ano, 11 dimenzí bytosti, které jsou zaseklí počas našeho života v 3,5 prostoru, protože čas se dá, je vtipný, že se považuje za půl rozměr, protože lze jenom jedním směrem. Pořádným rozměru jednou byste měli být schopný tam je nazpátek. No je jedním směrem nebo není? Je to, když přijde, že čas je taková ta proměna, jako když prostě tam máš ty zlomky, takže ji můžeš v podstatě vykrátit, že ji nemusíš brát jako čas, že v podstatě nemusíš brát vůbec vážně, protože to je jenom něco, co ti ukazuje, že se děje nějaká změna. Ale nic jiný. No ale ty potřebuješ něco pro... Tak když se máme ten příklad, když máš dvojrozměrný prostor, ano. Řekněme tady. Jasně, máš papír. Máš papír a tady prostě žijou dvojrozměrný a teď tím propadne, kam to mám ukazovat nejlíp. A teď tím jakoby propadne trojrozměrná. Jo, tak to je to, co jsi říkal, to jsme jakoby tady teď uvidíme tečku, teď to bude jako i srpek, když to bude propadne, teď to bude jako divnej lichoběžník. Teď to bude největší, teď se zase začne a zmizí to úplně někde jinde, než se to objevilo, a je to prostě hrozný bordel. A já tenhle ten objekt bych v dvojrozměrech popsat mohl, když mám dimenzi času. Jo, takže v čase nula nic, v čase jedna, dva, ale bez toho času já ani nejsem schopný popsat. Jo, protože, anebo nepotřebuju čas, ale potřebuju vystoupit do třetího rozměru a jakoby nazvít tu věc ve své pravé, jako Anzich, ve své pravé soucnosti. A najednou je to jednoduchý. Najednou je prostě, hele, obdélník, nebo teda jako hranol. Ale tady to vůbec jako hranol nevypadá a na to, abych ten objekt popsal, bych potřeboval hrozně složitý... Tak on to jako do jistý mír hranol je pořád, jo? No jasně, ale tady v tom dvojrozměrném prostoru se to bude jevit jenom jako jakási plocha, která se bude zvětšovat a zmenšovat. Takže věci, které, a vlastně jsme u toho smyslu, věci, které nedávají smysl v dvojrozměrném prostoru, dávají smysl v trojrozměrném prostoru. To je právě důvod, proč matematici často, když řeší tyhle ty pokročilejší dimenze, nebo prostě nějaký, prostě počítají něco, co je třeba v 11 dimenzí, tak udělají co? Vezmou matici, převedou to do nějaký nižší dimenze, kde to spočítají a pak to vrátí zpátky, že jo? Jako není problém s více rozměrama, není problém. My v ekonomii taky máme mnoho rozměrů. No, začíná se klasický XY, ale to bychom museli věřit, že na věci má vliv jenom jedna věc, což je blbost. Takže pak se pokročilejší ročníčích se učí, že na cenu něčeho má vliv, že má na to dva faktory, ale počasí a cena. Ale na to, kolik lidí koupí Marsek, na to je třeba 20 různých proměnných, jo, jestli je to ráno, odpoledne, jestli jsou, já nevím co, děti, dospělí, muž, žena, nevím, jestli tam jsou nějaký rozdíly. Jestli mají dietu nebo prostě tam těch, co měli předtím, co viděli za reklamu. Takže těch proměnných tam může být třeba 20. A mně to nedělá problém udělat rovnici s 20 proměnnýma, prostě y rovná se x, nebo a plus 3x b, a tak dále. Problém je, představit si to v tom prostoru. Yeah. No, takže jako ta matematika na tady to připravená je a vychází líp.
v těch 11 prostorech. Takže já si myslím, že smrtí se člověk, nebo jedna z takových věcí, která z toho vychází, že smrtí se člověk jakoby odlípne od toho omezení. Ale my těch 11 rozměrů podle mě býváme celý náš život, nebo celou naší existenci. Ale teď jsme zrovna v jednom koutě jakoby zaseklí a jedním chapadílkem chobotnice, který necítí nic, kromě 3,5 rozměrů, vůči ostatním rozměrům je hluchý, slepej, stejně tak jako my nevnímáme rádiové vlny. Tak to je taková moje malá skromná ontologie. No mně totiž přijde, že to jako dává velký smysl, jenom taková krátká vsuvka, my jsme se bavili vlastně i v minulý epizodě o nějakých přichrdeleckých zážitcích, vlastně jedním z prvních, který já jsem v životě měl, v zemi, kde je to legální, tak mluvím na kameru, tak bylo to, že vlastně ty bytosti mi ukázaly objekt, který vypadal na první pohled jako takový pohár, nebo takový nejdřív jako takový obdélný, pak jako pohár, a pak začal morfovat a vypadalo to něco, jako když se podíváš na YouTube a nejdeš si ten jeden nebo několika dimenziální, jak se zakreslíš to, ten objekt, který jako mění svůj... Nemá to tady Bible náhodou? Mám nahoře, v angličtině slávím. No, já ne, jo, mám nahoře. Já bych totiž chtěl z Bible přijáhat, když tak má to, já mám pěkno. Ale budeme to číst anglicky pro český posluchače. Tak to zahledíme. To už máme. Dej tam deeple. Dej tam deeple. A co tam chceš najít? No já mám totiž jako hypotézu, že některé zjevení jsou normální, ale já vám to právě chci přečíst verbatim, ideálně černý na bílým, protože to ti doma spadne brada. A budeš velice... já mám prostě hypotézu, že to je pop, že ten Eliáš se dostal ve vytržení do více rozměrů. Aha. A Degas se tohle to nedostal ještě, tak se snaží popisovat, co jako viděl. No. A až vám to přečtu, tak se ti z toho polně rozkočí fantazie. Jo, ale chceš to mít jako v té tištění podobě, jo? Abyste mi věřili, že to je fakt Bible. Já bych ti to věřil, kdyby to je na internetu. Já věřím všemu, co je na internetu. Hele, a pak kniha Zjevení, když popisuje Nové Jeruzalém, tak to se taky můžeme dát takovou malou teologickou, tak to je zase prostor, který může existovat jenom ve vyšších dimenzích. Jako je popsaný tak, že on má 4, že to vlastně, no já vám to přečtu, nebudeme tady dělat spoilery na začátku. Je, už tady děkujeme, máme. Už tady máme Bibli. Jenom jsem říkal ve stručnosti, že mám takovou hypotézu, že některé vytržení, které tam lidi zažívají, tak ve skutečnosti popisuje vícerozměrný prostor, že tedy se dostali v tom jakoby vytržení nebo ve zjevení, že se dostali do vícerozměrů. Takže teď to začíná, já mám to rovnou překládat, jak to, budu to číst anglicky a budu schrnovat česky, nebo to rovnou překládat? Volný překlad. Volný překlad. Pořád volný překlad. Sleduji, jak to začíná, to je Ezechiel. Ať se to konec konců lidi nejde. Já jsem přesně věděl, že to budeš číst Ezechiel, protože tam je ten Ezechiel Wheel, o kterém mluví. Víš, co mi to připomíná? Já nevím, čím to je, ale já už mám posledních několik let, zhruba od 30, že když se podívám za úplňku na měsíc, tak nevím, jestli se mi zhoršil zrak nebo něco, ale když se podívám za úplňku na měsíc, tak vidím takový objekt, který vypadá jako kružnice, které jsou takhle dokola. A vypadá to, jak viděli jste ten film, jak se jmenuje Contact, jak to hrála Jodie Foster. Tak to byl super film. A ten objekt, jak oni, jak to rotovalo, ty tři. Tak já když se podívám na měsíc za úplňku, tak vidím jakoby obrysy takovýhleho objektu jako celý měsíc velký. A mně přijde, že měsíc je portál, a pak jsem z nějakého důvodu jsem koukal nějaký videa o Ezechielovo kole. No. A hodně starých, jakoby dochovaných nějakých knihách a podobně, je to Ezechielovo kolo, braný, že to vypadalo jako, že on koukal na nebe a tam to bylo. Já jsem říkal, ty vole, to je ono. To je ten měsíc, jo, to je nějaký ten portál nebo něco. No. Počkej, promiň, přečti to. Jo, promiň, přečti jo, to. Ještě ta dikce, to je prostě, to je, takhle začíná většina tělesných vytržení strašně střízlivě. Takže ať si to konec konců, jestli máte doma Bibli, tak si otevřete Bibli, je to Ezechiel zhruba tady, jo, tady máme starý, tady máme novej, takže takhle zhruba ve dvou třetinách najdete Ezechiele. In the 13th year, in the month of the fifth, in the fourth month
On the fifth day, jo, 5. června 2021, while I was among the exiles by the Keba River, když jsem byl na náplavce v Otavě. The heavens were opened and I saw visions of God. Najednou se prostě, jo. A nic, on jako mě hrozně zajímá, i třeba Pavel, když se dostane do sedmého nebe, nebo všechny teďkon čtu tyhle ty vytržení a říká si, proč oni nedělají větší jako randál kolem toho, jak se jim to jako stalo, jo? Jestli si tam toho dejchali, nebo jestli si něco šlehli nebo dali, ale neindikuje nic tímhle směrem. A teď to jede, a už to jede, jenom takhle jedna věta, aby bylo jasný, že se to týká ne fikce, ale že to je opravdu jako historie, se to fakt stalo tamhle na kampě. Jasně. Kdo tady vládnul, babylonský, tak a teď najednou vidím, já chci najít, and I saw a wheel on the ground besides each creature with its four faces, takže tenhle jste měli 4 obličeje. The structure of the wheels, they sparkled like crystalline and all four looked alike a všichni z nich jeli stejným směrem. A žádná nezatáčá, tady teďkon to nemůžu přímo najít. As they moved, they would go in one of the four directions. In any one of the four directions. Takže oni si 4 směrama najednou. Což ve 4 rozdělech, no problem. Ve 3 velikánský problém. A teď se to, já tím nechci dál, ale opravdu, jako na to se mrkněte, to jsou 1-2 stránky, pak už je to takový trošku jako zamotanější. A pak je tady ještě Nový Jeruzalém, kdy v knize Zjevení svatého Jana, což je teda taky hodně velký úlet, to je něco neskutečného, se mluví o Novém Jeruzalému. Then I saw a new heaven and new earth, for the first heaven and the first earth has passed away. Prostě tahle země odešla. A teď já to čtu, protože mě to baví, neříkám, že to tak pochopitelně je, ale já to čtu, co když se tím jako myslel jako zánik, jako opravdu jako konec lidstva v tom smyslu, že opustíme hmotnou zemi a přestěhujeme se do Nového Jeruzaléma, který je tak vzdálený od normálních měst našich teď, jako jsou naše města vzdálený od lesů, kde jsme kdysi žili, a jako jsou lesy vzdálený od oceánu. Oceánů, kde jsme myslí. Jo, dobrý. Takže teď se prostě stěhujeme. Podle mě ta chyba byla, že jsme vylezli z moří, kde jsme zůstali normálně. Já bych neměl problémy se zádama, byly bychom vlastně trojrozměrný bytosti. K tomu se ještě můžeme dostat, protože já tady ty věci... Počkej, ty bys byla ale chobotnice. Já bych byl asi, ta chobotnice, protože to je něco neuvěřitelného. A já si teď dodělávám papíry na lítání, takže já jsem jak pilot větroňů, tak potapěč. A jak u toho lítání, u toho potapění se najednou staneš trojrozměrnou bytostí. My pochopitelně jsme trojrozměrný bytosti, ale spíš jsme dvoj než troj. Chodit doleva doprava nám dává mnohem víc úsilí, než chodit nahoru, buď třeba schody nebo horu, anebo dolů, to se potřebuješ prokopat, nebo tam potřebuješ nějakou strukturu. Jako, je to hodně těžší posunout se metr nahoru, než posunout se metr dolů. A teď najednou při tom lítání nebo při tom plavání, je to vlastně jednodušší nahoru a dolů než toho do boku skoro. Protože u toho potápění se stačí jenom změnit buanci, nadechnout se víc. A jdeš nahoru a čím dál tím rychlejš, protože objem plic i vaku se v tom menším tlaku zvětšuje. Takže... A naopak, když vydechneš, tak zase začneš klesat a ten tlak tě... A najednou prostě jdeš nahoru 8 metrů dolů a najednou vidíš třeba jenom takhle hrozně velký rozdíl mezi 2 a 3 rozměrama. Například, když někoho hledáš na souši, tak já nezařve někdo na tebe, nebo na mě Tome, a já udělám takhle a mám celý horizont možností. No ale když jako hledám někoho pod vodou, zkus, a teď já si toho potapeče někam umístím. A teď, jak dlouho ti bude trvat, než ho najdeš? No tak uděláš, že jo, před sebou. Ne, uděláš před sebou, že jo, vidíš, pak... Nahoru dolů, ale pak se musíš otočit o 360. A co když je za tebou? No právě. Jo, takže ty přírozeně musíš dát tohle, ale to nestačí, když musíš tohle, tamto, tadyhle to, takhle, tamhle. Jo, prostě najednou to není jenom tak, že se takhle podíváš a vidíš, jo, to opravdu máš těch, tady ten, máš 1, 2, 3, 4, 5, 6. Spousta obrazů je to. No a hrozně blbě se tam někdo hledá, taky srážka ve 3 rozměrech je hodně méně pravděpodobnější než srážka ve 2, protože ti auta srazí s mnohem vyšší pravděpodobností než letadla, který se musí potkat nejen ve 2, ale ve 3 dimenzích. No a teď ten Nový Jeruzalém,
Takže já jsem představu jako říkám, netvrdím, že to tak uchopitelně, jako konec je to Bible, je to na naší fantazii si to vždycky jako interpretovat tak, aby to člověku bylo milý. Já už jsem to četl tolikrát, že mě teď napadlo to číst jako přesun lidstva, jako že umřeme v tělu a že se přesuneme do digit, protože tohle se určitě nutně muselo jevit jako virtuální svět, do kterého spojeme, jo, není tam pohlaví, není tam smrt, není tam bolest, není tam zlo, nebo zlo jenom jako fiktivní latentě, abychom měli do čeho střílet, jako těch hrách. Vytváří si se vlastní světy, můžeš se pohybovat rychlostí světa, můžeš být všude najednou, máš vlastně božské vlastnosti, kterými díky technologiím nabýváme, tak si jen tak říkám, jestli tohle to nemůže znamenat přesun do virtuálního, digitálního světa. And the first heaven and the first earth have passed away. Mimochodem je to teda Zjevení kapitola 21. And there was no longer any sea. No, teď si zkuste spustit fantazii. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. And I heard a loud voice from the throne saying, now the dwelling of God is with men, and he will live with them. They will be his people, and God himself will be with them and be their God. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death. Smrt je vlastnost jako biologických entit. My jsme dlouho nebyli biologické entity. My jsme dlouho byli, no, jestli jsme vnímali vůbec, tak jsme byli šutry a mrtví, anebo zvířecí molekuly. Atomy, nebo to jedno. Nebude smrt a všechny staré věci odejdou. A teď konc. He showed me the holy city of Jerusalem coming down from heaven from God. It shone with the glory of God and its brilliance was like that of a very precious jewel. Like jasper, clear as crystal. A teď si to zkuste představit ve třech rozměrech. It had a great high wall with 12 gates and with 12 angels at the gates. On the gates were written the names of the 12 tribes of Israel. There were 3 gates on the east, 3 on the north, 3 on the south and 3 on the west. Furt jsme si rozměry povědět. The wall of the city had 12 foundations and on them were the names of the 12 apostles of the Lamb. A teď anděl ho poprosil, ať změří. The city was laid out like a square, for dobrý, as long as it was wide. In length and wide, it was as wide and high as it was long. Byl to normálně kostka, která se visela ve vzduchu. A to už ve třech rozměrech nejde. Takže tam no jasně, nejde. Nejde. Tam, ještě se tam něco, tady popisuje šutry. I did not see the temple, protože nebylo potřeba. The city does not need the sun nor the moon to shine on it. For the glory of God gives it light and the lamb is on the lamb. The nations will walk by its light. No. Zase, ať si to klidně... No takže jakoby z Bible můžeme jakoby vysuzovat jakoby více dimenzionální vnímání jistého psychedelického zážitku. Mojžíš vlastně jakoby ta struktura, jak se tedy dostávali, řekněme, high, nebo jak jakoby meditovali, nikde není v té Bibli popsaná. Přitom se to zřejmě dá dělat i třeba pouhým dechovým cvičením a se člověk může dostat do tranzu. Ale nikde to není popsaný a neznám, že by v křesťanské tradici někde byla nějaká sekta, která by měla nějaký dýchací cvičení, kterým by se dostávali do tranzu. A proč myslíš, že se to vytratilo? Já myslím, že tam nikdy, no oni to pro ně plně nebylo důležitý. No, člověče, já si myslím, že naopak to pro ně bylo moc důležitý a kvůli tomu to z toho vyjmuli. Protože Nicejský koncil létopání, kolik to bylo 400 něco, že jo, jestli se nepletu, tak část této knížky zeditovali. A ta kniha samozřejmě nebyla napsaná v roce nula, že jo, byla napsaná třeba v rámci 200 let potom, nebo ani jak dlouho. No to víc, to jsou starý zákon, nebo ten nový zákon byl zrovna. Kolik první, kolem 100,
Ale starý zákon tam má 600, 700, 800 let starý. Tak, pravděpodobně říkají archeologové. Nebo... Tak na tom Nicejském koncilu tak vlastně tam to zeditovali a právě některé části vyhodili. Že? Mimochodem oni našli, že ty starý svitky, který... jak to jmenovalo, sakra? Kumránský. Jo, jo. No, ale tam ty se velice shodují s tím, ta editace není úplně... jako ta editační teorie, jak bych to řekl, jako to by se, ono to do sebe vlastně jako... jako zapadá, jo, tam žádný to zjevení od začátku do konce není jako legitimizovaný. Ani tam u něho, u žádného není žádná vyvolaná snaha z pozice těch proroků, řekněme. To se jim, jako on šel a najednou ho něco vytrhlo. Leda Ježíš, který třeba byl 40 dní na poušti. Včera mi táta říkal zajímavou tezi, na kterou přišel on sám, že ta hora, na který byl Ježíš pokoušen, se jmenovala Karanténa 40 a že to objevil náš Krištof Harant, když byl v Jeruzalémě, tak v jeho okolí právě povšiml pana podivného názvu hory, takže nemám to lingvistické ověření, je to hypotéza, nicméně přijde mi to celkem zajímavý. Takže u všech těch zjevení má takovou stejnou dikci. Jo. Byť je to psaný různýma autorama a z různých období, tak tam nikde není, na rozdíl od buddhismu třeba, nebo od model, že si musíš říct nějakou drogu, nebo že musíš udělat nějaké dietu, nebo nějak něco, nebo dechový cvičení. No. Rituál. Nějaký rituál. Tak to tady nikde ani u jednoho toho vytržení není. Mnoho z nich to popisuje vlastně dost strašidelně, že prostě padají na zem ve strachu před tím veškerenstvem. Ale asi si myslím, že kdyby člověk měl psychedelický zážitek, tak to bude podobný tadyhle tomu. Ještě jednou, Immortality Key, myslím, že to bude hrozně líbit, protože on tam právě, ono na těch knížek, který na tohleto téma vzniklo, tak bylo víc. Jo. Tam třeba, jak se jmenoval, John Allegro West napsal knížku The Sacred Mushroom at the Cross. A tam právě popisuje, že vlastně ty houbičky jsou za vlastně pod jako základy toho náboženství, protože prostě ukazuje ti různý důvody, proč si myslí, že ta houba byla základem vůbec toho myšlenkového pochodu, proč byly ta hody na čarodějnice, protože prostě oni si dávali ty masti na ty koště, tak který si strkali do patřičných míst a měli psychedelické zážitky a potom je tam upalovali. To je popsané i v tom Immortality Key a tyjo, jako je to velmi přesvědčivý argument pro to, že to tak skutečně mohlo být. No jo, ale to zas jakoby, já s tím mám dva problémy. Jeden je, že ty věci jsou fakt hrozně chytrý. Jo, to prostě, co s tím přišel Mojžíš, nebo s tím přišel ještě notabene třeba Ježíš, to je něco tak jako filozoficky, čistě technicky, originálně, že na to prostě nepřijdeš, tak jako kdyby si přišel na kvantovou mechaniku tím, že si dáš houbičky. To prostě ne, jako když kvantovou mechaniku znáš, tak si představuju, že ten trip bude lepší, protože ta fantazie už jako byla díky předchůdcům našim vytvořena. Ale nikde nevěřím tomu a to je fakt jako hrozně dobrý. To jako kdyby Platon, kdybychom Platona, ne našli, ono na tom není nic jako špatného, ale to jako kdyby Platon to vymýšlel jako, nebo psal high, nebo to museli psát stříc lidí. Jo. Prostě tohle to není... Pozor, Platon byl zrovna jeden z těch myslitelů toho starého období, který zažil jednu z nejdelších tradic psychedelických rituálů na světě. Elizejský Illusion Mysteries se to jmenovalo. To je nejdelší tradice, která je na světě, nebo byla. Trvala asi 800-900 let, něco podobného, kdy každý rok se konala pouť do místa, který nedaleko Aten v Řecku. A každý za svůj život tu pouť musel vykonat aspoň jednou. Když tam přišel, tak v tom chrámu dostal napít nápoje. Měl psychedelický zážitek, vlastně on to v té knížce popisuje, že you die before you die, nebo takhle, on říká if you die before you die, když zemřeš, ještě předtím než zemřeš za života, you won't die when you die, nezemřeš, když zemřeš ve skutečnosti. A všichni tyhle ty od Marka Aurelia, Plato, Aristotel, všichni tyhle ty velký myslitele, všichni ty, o kterých knížky jsme četli a všechno,
tak ty všichni tu cestu učinili, všichni ten psychedelický zážitek měli a někteří se dokonce vraceli pravidelně. Hele, já jsem teda Platona nečet celýho, pochopitelně na to, že Aristotela, ale nevím o tom, že by se tam o tom zmiňoval. Oni se zmiňují o vínu a Aristoteles, Sokrates si nebere servítky, když popisuje jeho vztah k malému Jinochovi v Sympozion, že jo? Takže to jim jako nemůžeme jim vyčítat, že by se styděli, ale nikdo tam nehovořil o tady tom. A to je přesně ono, na co si narazil. Myslím, že to tak někdo zeditoval. Ne, oni přesně mluví o alkoholu, jo. Ale to je ta podstata. Víš, že psychedelika, psychedelický houbičky byly v pivu zakázaný až roku 1555 bavorským králem a jmenovalo se Bavarian Beer Act, myslím si, že to bylo 1555, najdeme to tam prosím tě. A to byl král, který mu došlo, že asi když lidi chodí do hospody, tak protože oni když dělali pivo, tak tam přidávali jako kvásek a kvasili jim tam nějaký houby, že jim to jakoby plesnivělo. A oni zjistili, že ty houby, které tam vznikaly, ty plísně, tak to byl, jmenovalo se to Ergot se to jmenuje. A to jsou vlastně Albert Hoffman z té houby vygeneroval LSD potom. Takže všechen alkohol, všechno pivo prakticky do té doby bylo psychedelický. No, ale pivo, že jo. To tam bylo. Antičtí neznali a ve vínu se to robilo tež. Immortality key. Jo, já dobrý. Oni dokonce na základě té knížky teďko začali dělat nový studie, kdy vlastně myslím, že to bylo Harvard University, že dělají novou studii, kdy oni zjistili, že když našli nějaký starý amfory nebo něco na tom místě, nebo já už si nepamatuju přesně detaily, tak zjistili, že tam byly nějaký zbytky nějakých těch látek, nevěděli moc, co to je, dělali tomu rozbory a oni na základě teďko té knížky se k tomu vrací a budou ty rozbory dělat znova a specificky budou hledat ty psychedeliky. Hele, já se to přečtu, protože to je tak zajímavý. Ono to jako nic na ničem nemění. Nemění, at the end of the day, ale... Spíš ti to ukazuje, že možná to, o čem my tady mluvíme, to, co je napsané v té knížce, tak že tomu chybí nějaká taková jako tajná ingredience, o který vlastně my spekulujeme, ale v historických nějakých důkazech nebo nálezech je možný prostě téměř, neříkám potvrdit, to možná jako moc silný slovo, ale jako naznačit, že možná tam zatím něco podobného bylo. A je to teda, jako pro mě, říkám, četl jsem to dvakrát, poslyšel jsem to dvakrát tu knížku, fakt jako super to bylo. A těch knížek na to téma bylo vydaných víc, před podcastem jsme se bavili, že Bardo Todol je tibetská kniha mrtvých, konec konců egyptský mystéria, egyptský kniha mrtvých vlastně je de facto to samý. Jo, ten Ježíš, o kterém se v té knížce píše, tak ten taky měl předtím spoustu názvů, spoustu jako to, že tahle ta knížka ho zmiňuje, to nebylo ta bytost nebo ta myšlenka nebyla poprvé zmíněna, že to máš Mithra, to máš mimo jiný Mithra, jako ty archetypy se Mithrandir jako Gandalf, že jo, to je prostě ta mytologie toho jde jakoby i do současné literatury, ale mě na tom přijde zajímavý, že vlastně to je něco, co ty staré civilizace dávno věděly, dávno měly zmapovaný. Jo, ta tibetská kniha mrtvých mluví o tom, jak co se stane, když zemře, jak se reinkarnace funguje, jak přesně popisuje psychedelické stavy. A to oni měli zmáknutý do nejmenšího detailu. Jo. A psali o tom dokonce knížky, které pak někam schovali a ani je z tom se tohle nevytáhli. Takže tady je teda jistá hypotéza. Kterou bychom tady mohli rozebrat, že existuje nějaký vnější svět, do kterého se, řekněme, duchovní, nebo se vyšší dimenze, řekněme, a to nezní blbě, který my, kam se jsme schopni dostat tu drogama, tu vytržením, tu a nějakou askezí, dýcháním, sexu třeba, to je podle mě, orgazmus je podle mě, vytržení mimo času prostoru a to popisuje jako moment, kdy se ti smíchají všechny symboly. Yeah. A ty se vlastně na chvíli dostane. To je taky mimochodem zajímavý, ale jestli je to vhodný, jo, ale jako vlastně analýza orgazmu nebo sexu, já jsem člověk by to zvídavá, jak mě zajímá každý kout, tak pochopitelně sex hraje celkem relativně, nebo orgazmus hraje relativně důležitou roli. A mě je to zajímavý jako ekonomicky.
Tak teď jsem zvědavý, ale ty vole. Protože jako všimni si, jak vlastně probíhá, řekněme, nějaký jako sexuální akt mezi dvěma neznámýma bytostma. Tak na začátku jsou zejména oba oblečení. A jsou oblečený do svý slávy, no, takže já vemu se do nejlepší restaurace, pokud má, tak si prostě vemu hezky a teď si jakože o tohle a tam to není problém. A jakoby roztahuju ty svoje paví brká, aby to nebylo moc nápadný, ale jako vlastně jo, a taky jsem tam byl a toho znám a tohle jasný tady toho Bystřice a tamhle. Děláš si vlastně nějaký si božiště. No a v momentě, kdy se jakoby přibližuje ten samotný, jako když se lidi k sobě přibližujou, tak odhazuješ slupky tady toho, takže první, co musíš odhodit, jsou peníze. Jo, tím se prostě dál, prostě ty se neukazujou, tím se musí, vlastně je to sprostý, jo, to placení je takový prostě divný moment, ty vlastně ten účet ani neukážeš, že jo, ty druhý to. Jo, je to jako kdyby tam bylo, jako bylo porno, jo. Ne, teď jako všichni tvářej, že to jako neexistuje. Taky když někomu něco dáš, tak se tváří, že to nic nestalo, to je taky mimochodem zajímavá věc. Přemlítí ty nožky. Studiá, jako všichni víme, že já nevím, Jack Daniel stojí zhruba jako 300 něco. Ale jako nesmí to být na celou 308 korun, protože to je prostě blbý, jo. A takže my to jako seškraváváme tu cenovku a když ti něco dám, tak si všimni toho rituálu, který probíhá. Já ti něco dám. A teď než je, Bibli, tu jsem si zrovna přál. A já říkám, prostě mě to je, jsem tak našel někde jako Rion, to nic. Don't mention it, oh, it's just not, není zač, jo, říkáme v češtině. Takže když něco dávám, tak ty zvyšuješ hodnotu, byť si třeba vyblíhatě nebo ponožky, a já ji naopak snižuju. A v momentě, kdy ne dávám, ale prodávám, tak se to přehazuje a já se snažím ti jako říct, hele, ta Bible je prostě úplně skvělá, výborný texty jsou tam. A tohle svátek než ne, nevím, jo, takže vlastně tady toho jako rituálního hlediska se hrozně zajímavým věcem tyhle ty jako některé věci se jako musí úplně zvrátit v momentě, kdy tam jde zejména o ten vztah, že u toho daru. A pro mě, jak tomu se takže, tomu, takže ty jako odhazuješ, nejdřív odhodíš tohle, pak odhodíš ty svý name droppingy, pak, jak se to přibližuje, ten akt samotný, tak odhazuješ i svoje oblečení. Vlastně se stáváš rovnej zvířeti, protože najednou nemáš distinkční charakteristiky sociální střídy a stylu a já nevím co všeho, protože my se cítíme hodně líp, když nejsme sami sebou. My se cítíme lépe ve vlastní, než ve vlastní kůži, se cítím lépe pod kůži od Nielse. A nebo v koží kůži, jo, prostě kdybych tady seděl nahej, přirozeně, a bylo vidět moje přirození, tak bychom se všichni cítili velice nepřirozeně, protože by to prostě bylo divný, byť bychom tady byli zrovna přirozeně. A tady mimochodem, a zvykým to často používám na přednášce, že tady v téhle místnosti je dost teplo na to, abychom tady všichni seděli nahý. Proč máme oblečení? Ne z biotických důvodů, ale z psychologických důvodů. Yeah. Stejně tak jako Adam s Evou si neoblíkli kůži kvůli tomu, že byla zima, ale kvůli tomu, že jsi měli psychologický defekt nějaký stud. Že? Že ty odhodíš to oblečení, už jste jako v tom animálním tom a v posledních momentech toho aktu samotného odhazuješ poslední věc, která nás odděluje od zvířat a to je řeč. A najednou, jo, tam už jsou velice jednoduchý gramatický jako struktury, repetitivní slova, který mimochodem často v nich identifikují modlitby. Aha. Oh my God, oh my God, oh my fucking God, holy shit, jo. A takovýhle, což je mimochodem taky zajímavý, ta naše tendence slepovat svatý slova s profáníma. Já jsem zapomněl citoslovce. Ano, a citoslovce, a jako člověk u toho vlastně se jako zví, takže odhazujeme v posledních momentech i jazyk. A stáváme se jakoby jenom tím čít. A pak najednou, a teď je to teda zajímavější ještě než doteď, pak najednou lidi začnou říkat hrozně zajímavou věc. A teď to bude trošku sprostý, ale vlastně, hele, jsme dospělí. Oni najednou začnou říkat, já už budu. A já se musím jako ptát, co tím chce básník říct. Znamená to, že jestliže teda budeš za 5 vteřin, že teď nejseš? A co tím míníš, že seš? To znamená, že teda 99% jako svýho času nejseš, když seš, já nevím, 2x denně nebo 2x týdně nebo jak to má. Takže co, a zase mě u toho nemůže nenapadnout jméno hospodinovo, který říká, já jsem ten, který jsem.
A my jsme ti, kteří nejsme ti, co jsme většinu svého času, takže jenom ten orgasmus tady zmiňuji, jakož to zkušenost, kterou má drtivá většina, já nevím, lidí, z toho vytržení, a podle mě se člověk dostává do podobné dimenze. Takže na rozdíl od hospodina, který je tím, kým je, tak my nejsme těmi, co jsme. A jak jsme se dostali k tady? Jo, takže vlastně my se necítí, a to je další věc, ta konspirační teorie, o které jsem tady minule spolu povídal, to jsem tenkrát čerstvě byl z toho nadšený, takže zase moje myšlenky se posunuly někam dál. Já mám konspirační teorii, že nás něco, že tady vlastně na té zemi nejsme v té hmotě, nejsme spokojení. My furt cestujeme někam jinam. První cestování jsme začali doslov. Mm-hmm. Najednou jsme vymysleli jazyk, a zjistili jsme, že lze, já teď když řeknu lhát, tak já to... No ano, já to řeknu, ale nemyslím to negativně, to není lež s účelem někoho zranit, to je lež s účelem někoho manipulovat. Jako vymýšlete nebo? Ne, namalovat býka na zeď. Co to je? To není bík, jako když řekneš to, není to bík, to je prostě, za prvé je to rozměrný, za druhý to nehejbe, je to takhle malinký, obnovování bejci jsou větší, ale já tímto lží, najednou můžu vytvořit strukturu, jak je budeme mluvit, nebo něco, takže já si vlastně jako vymu z těch bizonů tu jejich nesmrtelnou část a symbolický znázorním na zdi. A teď se hodí ten příklad s tou vlajkou. Hmm. Já kdybych tady zapálil kus látky, která vypadá jako česká vlajka, tak už je problém a někdo z vás by mi doufám rozbil trošku. A teď, ale bych se vás zeptal, co jsem jako hmotně řečeno. Já jsem to jako stejná půl kila látky, proč u toho symbolu. A to je ta demonstrace toho, že ten symbolický vyvěřený svět, jak tomu říká Pavel Novák, ten svět, který si vyvěřujeme, je důležitější, ten symbol těch tří barev, je důležitější než ta hmota, na který leží, z pochopitelných důvodů. A ještě navíc ta hmota je vytvořená, nebo ta fikce je vytvořená ještě jakoby dvojí lží, když si k tomu člověk třeba přečte od Cypher ta básničku o český hymně, nevím, jestli ji znáte. V jedné etapě, já to používám jako příklad, protože to je hezký, a nebe jí dalo modrý klín. A ta bílá, ta je z kopretin. No tak není. Ta bílá není z kopretin a nebe jí nedalo žádný modrý klín. Prostě kecáš, jako Jarno. Jo, tohle to je jakoby ještě další level lži. Nicméně, takže my když jsme vymysleli jazyk, tak jsme zjistili, že můžeme fantazírovat, můžeme žít, konec konců tu hodinu a půl neděláme nic jiného. My jsme tady cestovali ve třech dimenzích a byli jsme u velkého cestu, ale ve skutečnosti se tady nic nestalo. Tady jenom vibroval zvuk. A my jsme si tady zažili dobrodružství, jakousi řízenou meditaci, chcete-li, ale já dám na to jakoby velice loose standards, pro mě je řízená meditace i Hvězdní války, proto to taky radši děláme spolu, v tom kině je to lepší, než když se na to člověk dívá sám. A George Lucas za použití neskutečných triků docílil situace, když ty triky fungují dobře, tak opravdu cestuješ duší a na chvíli zapomeneš, že jsi v kině a opravdu ti jde o život Luke Skywalker, který ale jako neexistuje. Jako Luke Skywalker nemůže zemřít, protože nikdy nežil, ale najednou nám záleží na osudu toho fiktivního Luke Skywalkera, který žil někde v minulosti, velice, velice daleko. Stejně jako nám záleží na penězích. Abych si vrátil na zpátek, protože česká koruna je dělaná z podobné hmoty jako Hvězdní války. Já vím, že se vracíš k těm penězům, ale já jenom když ještě řeknu, že jakoby jdeš do kina, koukáš na ten film, kde ten obraz je téměř nerozlišitelný od reality, ačkoliv víš, že 99% toho je počítače vygenerovaný, tak jaký je rozdíl mezi tím zážitkem z toho kina, kdy se do toho fakt dostaneš a cítíš jako ten Luke Skywalker a jako tím, že já tady sedím v tom svém avatarovi, kterým v tuhle chvíli mu říkám Adam, příště mu třeba budu říkat Tomáš nebo Lavin nebo Tomáš nebo prostě kdokoliv jiný. Mně přijde, že ten zážitek, nebo že to, co je tam někde schovaný vevnitř, minule jsme tady zjistili, že to není tady, ale přesně tak. A zvuk hlasu jsme zkoušeli? Ne. Tak jestli můžete takový celkem zajímavý zkušení, můžete zkusit. Řekněte si něco v duchu třeba dneska je hezky. A teď řekni na hlas. Dneska je hezky. Je to stejný hlas? Ne. No. A jaký je to hlas teda? Já tam mám George Clooneyho.
To je dobrý trik, to budu používat, tak já nevnitř mám hlas George Clooney. Je to mužský hlas? Je podobný nějakým hlasu, který znáš, vidíš, posloucháme ho celý život. A nikdy jsme, nebo já jsem si třeba jako hrozně dlouho nevšiml, že ten hlas je jiný, než když to vyslovím, že to vlastně není můj hlas. Což je jako do jistý míry zvláštní, nebo když se tě hádá, nebo když to, aby to zase nebylo ezoterický, když řešíš matematický problém a ty si říkáš, 4 děleno 2 je 2, tak ti nějaký jiný hlas řekne, no ale počkej, jako můžeš dělit, no tady to na blbej příklad, ale prostě když přemýšlím matematickým příkladem, tak ti taky vlastně v hlavě mluví nějaký hlasy a je celkem podle mě zajímavý si všimnout, jaký mají hlas a pokud jich je třeba víc, jo, když třeba ten počítá, říká si jo, tak já to udělám takhle a druhý hlas řekne, hele bacha, to možná bude, jako dej pozor na podmínky, abys nedělil nulou třeba, tak ten hlas, aspoň já si všímám, má trošku jiný tón, než ten hlas, který počítá. A mně skoro přijde, že to je stejný hlas, ty. Jak to má? Nepřijde ti, že zajímavější, jako že se s ním třeba radíš zase? No. To je jiný. No. A ještě jednu poznámku, my jsme se tady bavili o nějakých příkladeckých zážitcích na houbách, já jsem ti říkal, když si dáš určitou dávku určitých věcí v určitý zemi, kde je to legální, tak ten hlas, který k tobě promlouvá, který ty jakoby reálně neslyšíš, jenom najednou se ti ten hlas objeví v hlavě stejně, tak jako když dělíš v hlavě 4 děleno 2, tak ten hlas je jiný. A to poznáš okamžitě. To poznáš okamžitě. Takže co se to děje? Takže buď to teda je tady opravdu nějaká vyšší dimenze, nějaká vyšší pravda, ke který měl přístup Mojžíš, Budha, ty, občas, když člověk je. Ano. Ale teď tam je trošku jako záhada, kterou já zase nosím v hlavě, jak to, že nám nikdy nebylo nic jako z... Jako proč nám žádný třeba, jo, tady jsme u té Bible, tak tady je jeden takový příběh o Elihu, který přišel do nějakého města a tam měli jedovatý pramen a on tam udělal nějaký něco a pramen vyléčil, ale nějaký děti se mu posmívali, když od toho města odcházel, tak on na ně poslal medovnici a ta medovnici roztrhala skoro okolností zrovna 42 dětí. To je zajímavý, jak ta Bible nebo tyhle ty svatý texty vždycky jmenují nějakou jako specifickou číslavku. No, prostě, jo, jo, 72, jak se jim říká, virgins... 12, vole, to cokoliv, no. Já to mám celou kapitolu o počítání. Ty jsi to za sebou, už to máš dopsaný? Ne, jo, tady to není, to mám jenom, že jsem se dneska vydal s editorem. Už to skoro dopsaný mám, to je moje the job of God, je to vlastně teologicko-ekonomické čtení starozákonní knihy Job, která mě nepřestala, jsou jenom poznámky tam. Jinými slovy, není to třetí díl trilogie. Ne, tady to nevím, jestli vůbec někdy vyjde, to je spíš taková knížka, kterou píšu pro sebe, kde se dostává do nejhlubších bodů vlastně svý víry nebo nevíry nebo pochybností a ten Job mi to povoluje, protože Job najednou jako skrze něj já se můžu ptát ty ostrý otázky. A tam je třeba hrozně zajímavá věc v Bibli, že když, protože pro mě rozdíl mezi duchem a duší je v tom, že duševní entity jsou exaktní a jsou spočítatelné, jako třeba peníze nebo zákon, no, prostě když dáš tohle, dostaneš 4,5 roku a když chceš tohle, stojí to 5,80 Kč. Takže není to viditelný, není to hmatatelný, není to z hmoty, neskládá se to z atomů, není to na periodický tabulce prvků, prostě peníze nejsou, že to je ta krásná scéna z toho Book of Wall Street. Book of Wall Street. Book of Wall Street. A řekneš, já bych si dal jeden hamburger. No, to se mi stávalo, když jsem chtěl coleslaw. Ty se vrátil z toho rád, tak robíme, že má blabla ještě koso. A oni, co, jen koso, nemáme, jo, tamhle je koso. Jo, myslíte konesla. A takže jsem jednou v Jirsku v baru stalo, že jsem si tam seděl, říkal, tak já si dám, já toho Jamesa, to please give me a double, Jameson. Jameson, man, we're in Ireland. We don't have Jameson. You have a full shelf of it behind you. Oh, you mean Jameson? Oni říkají Jameson. No, Jameson, nebo takový. Na Velandu říkají Jameson. No, na Vědusku to bylo Jameson. No. Nebo něco takového, nevím, já jsem to slyšel jenom takhle. Třeba to byl nějaký Polák. Ale on tam nebyl Jamie, on tam je Jameson napsaný, ale všichni říkají Jameson. Jameson, tam něco takové. Nevím, nechápu. A jak se k tomu tý... Jo, Walk of Wall Street. Jak tam vysvětluje, že ty akcie taky neexistují.
No a počkej, teď nevím, proč to říkám. Cože, neexistují. Slyšíš to, vaše neexistují. Hmotně neexistují. Jako. To, že ty máš 5% Google, nemá hmotnou. No chtěl bych, ale... Já chtěl bych, ale nemáš. Nebo že máš 2 bitcoiny, ty jako nemáš. Jo. Ty je jako... jako stejně tak jako asi máš budík. Hmm. Jo, v tom mobilu, ty ho jako vůbec jako nemáš, protože on není. Ale protože je to duševní struktura, já tady rozdělil mezi duchovní a duševní, ano. Tak ta duše, na rozdíl od ducha, jde kvantifikovat velice exaktně. Jo, věda je taky duše. Promiň, ještě jednou, teď jsem se nechytnul. Jo, já si rozdělil společnost na ducha, duši a tělo. Jo, tělo je prostě normálně tohle. Takže tělo ekonomiky je opravdu, já nevím, brambory, traktory. Účetní doklady. Kroka. Učení dokladu, že duše. Aha. Jo, to tělo je opravdu jako hmota. Jo, hmota. Něco, na co jde zaklepat. A když dostanu papír, daňový doklad, objekt, když jdu nakoupit? No, já tak můžeš zaklepat na ten papír, no. Ale ne na tu informaci. Takže to už je u mě duše. Takže duševní hodnota, nebo jak jsi to popsala, tak jo, to je věda, informace v podstatě. Ano, věda je duše. Informace, struktura, vzdělávání je taky, nebo něco. Duchový systém je taky duše, on taky jako... nebydlí někde, nebo demokracie, je reprezentovaná poslaneckou sněmovnou a senátem na malé straně, má svoji emanaci do hmoty, to je totiž zajímavá věc, až doteďka to bylo vždycky potřeba, že myšlenky se potřebovaly emancnout aspoň trošku hmotně, takže demokracie musí mít parlament, lidský práva musí být budovu Spojených národů, banka musí mít budovu, ale banka není budova, jo? Takže ta banka je zase, kdybych jako viděl, je to pod povrchem duševní, vlastně banka nebo pojišťovna není nic jiného než jak je představitel? Chuchovalec slov, nebo ne chuchovalec, ale soubor slov, jo? Prostě smlouva, když si ty u nás uložíš peníze, tak to jsou tam jako musí, jo, takže... Proto lidi to potom berou, že to je jako reálnější, ta myšlenka, nebo že má nějaký jako v té naší dimenzi, že má nějaký tak, jako jo, něco reálnějšího. A teďkon s tím internetem tohle to jako vlastně upadá, takže ta myšlenka už nepotřebuje mít hmotnou reprezentaci, jakýsi zastupení, jakýsi záchyt, jako peníze, že jo, peníze taky tiskneme na... Na bankovky nebo na mince, ale peníze nejsou bankovky a mince, že jo. Drtivá většina našich úspor jsou v bance, kde nemají žádnou váhu. To v počítači. Teda mají váhu ekonomickou účetní, ale nemají hmotnou váhu na váze. Takže to je duše pro mě, ta je dělitelná, to se dá jako organizovat. Takže tělo, duše. A pak je duch. Duch. A duch je něco, co se jakoby naopak dělit nedá, co se nedá analyzovat moc, co se nedá dát na půl, nemůžeš mít půl Adama, jo? Nebo tři čtvrtě Adama. Nemůžeš milovat ze 70% nějak tak, nebo to je možná dobrý příklad. To je vynikající příklad, jako, protože to je věc, kterou ty nejsi schopný nikomu, stejně jako psychedelický zážitek, nebo vůbec nějaký zážitek změní na stavu vědomí, nebo sen. Já pokud jsi řekl psychedelický zážitek, dostanu korunu, tak budu milionář. Mně se to líbí. No ne, ale nemůžeš to nikomu dokázat. Nemůžeš vzít a říct, já ti ukážu, jaký jsem měl psychedelický zážitek. Nebo sen, nebo já nemůžu ti dokázat, že tě miluju. Nemůžeš s ním obchodovat, nemůžeš s ním operovat. Vlastně. Je to takový hrdý. Takže si procházím různýma... popisama ducha. Takže se dívám, jak to zase na to dívala Rami Buddha, jak se na to dívala Ježíš, jo? Že nevidíš toho ducha jenom listí, vidíš, jak stejně tak jako nevidíš vítr. A zamýšlím se nad tím, nad tímhle s tím, že pokud moje myšlenky vedou, jsou vedeny možná, taky to je zajímavé, jestli moje myšlenky vedou, nebo jestli moje myšlenky jsou vedeny. Já se k tady z té distinci dostávám zejména kvůli tomu, že nás myšlenky napadají. A teď je otázka, jestli nás napadají fyzicky, anebo psychicky, ale ta myšlenka tě občas jako opravdu napadne jako najednou, jako by kdyby z té duchovní roviny, teď říkáme to jenom obraz, najednou něco jako vyskočilo a zmáčklo ti něco do té duše, do té logiky, hele, možná je čas a prostor, že to spolu jako souvisí. A musí to být oddělený? A teď ten Einstein si řekne, to je pěkná, to nás možná taky napadlo, ale neměli jsme tu duši dost vystrukturovanou, abychom to světlo mohli vylejt, abychom to mohli zkompenzovat s normální běžnou zkušeností, nedej bože, ještě třeba matematickou, vědeckou, exaktní formou to popsat.
Tak to my neumíme. Ale to, že je čas relativní, nás napadlo mnohdy, jo, když se člověk nutí, tak jde pomalej, že to je jako úplně banální teď myšlenka. Ale to, že čas plyne různou rychlostí, napadlo podle mě, mě to napadlo jako dítě taky. Ale nikam jsem to nedovedl, protože ten duch, ta myšlenka, nepadla na úrovnou duši, protože nemám matematický, nebo nemám prostě myšlenkový aparát, který měl Einstein. Takže je možný, že tyhle ty věci napadají každýho z nás, ten duch napadá, vysloveně třeba řekněme i násilně, když už jsme u těch lidí byli vytržený násilně, najednou z těla, z duše vytržený, taky to slovo vytržení neznamená, že jsem vystoupal do sebe, ale že jsem byl vytržen nějakou cizí entitou. No a teď moje velká otázka je, když už jsme u toho Elihu, jo, takže on jim tam teda zamával něco, řek a vyléčil jim tam ten pramen. Proč neřek převažte vodu? Proč nám žádný anděl, žádný Buddha, žádný zjevení, žádná psychedelická zkušenost? Proč těm lidem, kteří to podle mě uměli stokrát líp, měli to v každém pivu, jak říkáš, jo? Uměli to, řekněme, nějakým způsobem možná operacizovat, možná to bylo tajný, to je jedno, ale uměli s tím rozhodně víc než like v dnešní době. Proč nikdo z nich neměl zjevení převažte vodu? A přitom jako symbolicky voda, oheň, jo, to by se dalo jo, protiklady, tam jako... A proč to někdo nápadlo? Proč to musela být věda, která si tyhle ambice ani nekladla, jo, to jsou prostě, když to řeknu, byl jen nerdy, který si tam něco počítají a občas jim z toho něco jako zajímavého vyjde. Tohle je pro mě ta hluboká věda. Einstein to nedělal s úmyslem sestavit atomovou bombu, ale s úmyslem pochopit realitu. Tak to je jak intuice. No, ale ta intuice, a teď já nevím, protože říct, aby anděl řekl Elihu, nebo Marii, nebo Budhovi, nebo já nevím komu, to je jedno, Ježíšovi, hej, to ať tu vozu převažte. Proč? Neptej se, voda, oheň, ne. To je jak zvěděl Potra, jak tam měl tu knížku od toho Voldemorta, jak mu říkal, že to má rozmačkat a ne to, ne, nakrájet. No, ty jsi neviděl Harry Potter? No, ne všechny díly. Já dobře, tak sorry, jsem si musel to skočit. No, takže tohle je moje tajemství. Jako, proč my jsme podobný bohům díky technologii? Takže my jsme se třeba naučili telepaty. My jsme furt chtěli telepaty a mysleli jsme si, že to budeme dělat nějakou dietou a nějakou, já nevím co. A podaj se ti to povede, jestli se to vůbec povedlo, já si myslím, že no tak, no, tak občas se povede jako za trouhelník, trouhelník přes zeď, nebo čtverec, nebo kruh, a ten druhý řekne, cítím trouhelník. No ale my jsme se naopak naučili telepatii tímhle s tím, umí to každý malý dítě, stačí prostě znát číslo mýho kamaráda v Číně a můžu mu úplně přesně, žádný trouhelník, čtverce, můžu mu úplně přesně do detailů říct 1, 5, 8, 16, 25 na minus 40, minus 10 na 48 a uvidíme se za dva týdny v Paříži, čau, a on tam opravdu bude. Tak jsme se naučili mnoho těch věcí, které jsme si slibovali od duchovna. Jsme se naučili od jiný dimenze vědy, která si tohle nikdy ani nekladla za cíl. Jo? Prostě když Platon dával dohromady matematiku nebo Pythagoras, tak neměli na mysli, že skrze matematiku budeme přistávat na měsíci. Je to prostě jako bavilo, přišlo jim jako zajímavý. Takže jak je možný, že se více podobáme bohům, teď to nemyslím nějak rouhačsky, ale kdyby nás potkal takový Mojžíš, tak by nás všechny zařadil spíš mezi bohy, než mezi smrtelníky, se kterými se setkával, protože umíme... Jak to, že umíme některé věci, které ani bohové neumí? Jako například oslovit celý svět najednou. Jo, to prostě v žádný náboženství není, ani to není dokumentovaný bohové, nebo Bůh a další entity hovoří většinou k jednotlivci nebo k málo lidem. A ale můj syn, který mu je 14,5, tak může celému světu štěpetnout, co měl těsní na ně. A nestojí ho to nic, a bohové tohle neumí, a můj syn to umí prostě říct celému světu, hele, dneska jsem měl smažený vajíčka. Jak to, že umíme lítat vejš než bajní tygři od Tolkiena nebo z jakýchkoliv jiných věcí? Žádný drak nedoletěl do 10 kilometrů. Já vždycky říkám, když se od někud vracím, jako kde jsi byl, já to úplně jedno, já byl 10 kilometrů. Já byl vejš než Anapurna. Já byl vejš než Mount Everest. Já jsem byl prostě a měl jsem tyhle boty jsem měl 10 kilometrech. A jedl jsem u toho oříšky a nadával jsem, že nemám dost prostoru na moje kolena.
Já se dokážu potápět ne díky meditaci, ale díky prostě, víte, co mi ochrozil nás z Kuba? Self-containing underwater breathing apparatus. To je dobrý. Takže já vlastně si vytvořím mně příjemnou atmosféru, si ji vemu sebou, tady v té lahvi, a pak z automatiku mi dýchám v tlaku, který je pro mě přijatelný. A můžu normálně 40 minut, 40 metrů, no, ve 20-30 metrech 40 minut můžu, jak ryba, a kdybych chtěl, tak se můžu ponořit ještě hloubš, než se můžu ponořit vedliby. Máme znalosti celého světa tady. Jak je možný, že jsme třeba jako takhle hlubokého poznání došli skrze vědu a ne skrze jako by zjevení? No. Já, že teda, dobře, pošleš mi číslo účtu, já ti tam pošlu nějaký peníze, až to spočítá někdo v komentářích, kolikrát jsem to řekl. Jo, takhle. Jenom rád řekl, že skrze zážitky, které jsou psychedelického ražení, tak tam vlastně tohle to pochopíš, protože když ti ten hlas, který vlastně není tvůj hlas, a teď ty nevíš, jestli to je mimozemšťan, nebo nějaký tvoje vyšší já, nebo Bůh, nebo já nevím, co to je, ale když k tobě promlouvá a říká ti věci, na který ty by si sám asi jako nikdy nepřišel, což tam je jako mnohokrát. No a proč neřekne to převaz vodu? A on to jako možná někdy i řekne, ale ten smysl toho není dát ti na začátku ten cheat code, aby si věděl... Ne, tak si představ, matka ve středověku, nebo jak, já nevím. Jak se nejlíp učíš? Co? Jak se nejlíp učíš? Teď jsme to tady popisoval minule, když jsi říkal, že by bylo super, když si vlastně ty vzorečky na to musel vymyslet sám, než aby ti někdo řekl, a ty jsi to jenom spočítal, nebo dosadil do těch funkcí, nebo do těch vzorců. Oni ti neřeknou převař vodu, oni ti řeknou, hele, tamhle je voda a tamhle je, já nevím, teplej pramen, jo? Nebo tamhle je prostě oheň. Oni ti neřeknou, jako, vem oheň, spoj to s vodou, převař to a prostě budeš v pohodě. Jo, prostě mně přijde, že když poslouchá člověk svoji intuici, tak občas, když prostě potlačí takový ten to štěbetání té vlastní hlavy, nebo takový ten monkey ruch, brain, jo. No, ten monkey brain, ten ruch toho světa, tak najednou slyší takovej, proč tomu říkají gut feeling, že jo? Prostě to jde od někde vnitra z tebe. A když... No to jsme se o tom periskopu bavili minule, že já... Někteří měli duši v srdci, někteří živí ho měli třeba v ledvinách. Já myslím, že nevím, jak ho měli Řekové, jestli to nebylo znamená jako ve střevech, ale si nejsem jistý. No, ale ten gut feeling... Ale to je přesně ono, že ono vlastně něco ti to uvnitř říká, nějaká intuice, nějaký divný pocit z něčeho máš. A já jsem se začal tímhletím jakoby hrozně řídit, protože mi přijde, že to funguje. No. Protože mi přijde, že by ti nikdy neřekli, takhle, když se zeptáš na houbák mimozemšťana, jo, dobře, myslete si o mě, zeptáte, ale když se zeptáš na houbák mimozemšťana, jak vyřešit problém ekologický na planetě, tak on ti řekne, odpověď ti dá jedna žena, jedno dítě. Tak se na tím zamysli, za 50 let budeš mít o půlku lidí méně než je teďko. Za dalších 50 let budeš mít o další půlku lidí méně než je teďko. Nemusí být žádná genocida, nemusíš nikoho zabít. Jako je třeba pravda, že Descartes svádí svoji inspiraci, kterou začal celou vědu, na zjevení Panny Marie, které se mu stala někdy, když byl žoldnerem, vojákem. Nikola Tesla říká, že svý vynálezy předtím, než je zhmotnil v tom fyzickém světě, tak je viděl ve snu, kde si všechny ty stroje dohromady složil, všechny součástky. Platon tomu říkal daimonion, pardon. Jakoby mi tomu, jako ne démon, ale ve smyslu jako vnitřní vzduch. Zvuk. Zvuk. Pak tady máme Hegla, který hovoří o Zeitgeistu. Pak tady máme Ježíše, který hovoří o Duchu svatém, který tě má takhle vést, jak popisuješ věřícího člověka. Nežiju již já, ale žije ve mně Kristus a najednou člověk, a zase se vlastně říkám, že to abstraktně a hmotnější, my jsme se tady nebavili ani jednou, kolik tady z vás kdo váží. Tak se zeptám, kolik vážíš? No, já jsem takový, jako býval jsem docent a už jsem jako přes cent. Trošku, no, to musím zase, já vždycky v létě mám hrozně rád pivo,
A myslím si, že to s tím souvisí. Když jsem přestal pít pivo, když jsem přestal z mě pít pivo, tak jsem zhubnul 7 litrů asi během 14 dnů, a když bych se jakkoliv omezoval. Hmm. Tak i mimochodem, když jsme u toho, tak spiritus, jo? Vlastně i ten alkohol, jo, tě vytrhuje do jakoby jiný duchovnější. A dá se zrovna dneska dopoledne, to je zajímavé, nad tím přemýšlel, jestli ten spirit, ten relativization furt, jako když je člověk posedlej, zase posedlej myšlenkou, tak nad tím prostě musíš přemýšlet, furt by ti to třeba není příjemný. Tak jsem si říkal, jestli ten spirit, jestli to znamená i to vytržení alkoholického, že prostě, jak jsem přemýšlel na tou konspiraci, že teda co nás vytrhává z toho, a proč jsme tady nespokojení, je to v tradici buddhismu, je to v tradici křesťanství, je to v tradici islámu, je to v tradici filozofie do velké části, jo. Proč všichni chceme odsaď pryč, proč tam tady není dobře, proč chceme do těch hvězdných válek třeba, jo? Proč chceme do Duny nebo do matematiky, proč nám na tom hmotném světě není dobře, tak nás vlastně do toho vytrhává i jakoby ten alkohol. A já jsem měl kamarády filozofy, nebo mám furt Němce, to byli kluci, kteří v životě nepili, a oni měli filozofii, že smyslem života je zvyšovat pravděpodobnost, že se ti to povede. Takže dělat věci, které s jistou pravděpodobností k ní vedou. Takže číst knížku a mluvá. A já jsem s nima byl v jednom nejmenovaném baru v Praze a oni pili sodovku bez bublin, nebo to nevím, jako vodu bez bublin. A já říkám, hele, jako, a co jako když ten alkohol nebo to vytržení alkoholický vás jako dovede k nějakému jako osvícení toho smyslu života? A oni říkají, no za první na to není žádná jako literatura moc, která by to nesvěšila, a za to je jako to dost nepravděpodobný. A je to dost riskantní cesta, mi říkali, protože mnoho lidí jako nikdo ti nedoporučí na vejce, hele, prostě mě božel se, než napíšeš tu esej, nebo jako začním, nebo to jsou věci, které... pro mě leda novinářům tedy. Ano, který jako člověk nedělá vědomě, člověk si neřekne, hele, já bych se chtěl příští rok naučit kouřit, a nebo za dva roky bych chtěl začít pít alkohol. Ve velkém. Protože je to hrozně výhodný, protože podívej se tady na, já nevím, koho známýho alkoholika, který to dotáhne daleko. Jo, to jsou pro mě záhady, a já s tobou souhlasím, že člověk má být veden jakýmsi duchem. A ten duch má být možná nejlepší. A vlastně máme takový důkaz osobní, nebo důkaz. Přijde mi, že tímhle způsobem by se dalo zajímavě hovořit o konceptu Boha, o kterém jsem hovořil až doteď, byl jakýsi abstraktní Bůh, tak já mám právě v tenhle moment následující myšlenku, že ta entita, nebo ten duch, nebo ten Bůh, nebo ta spravedlnost musí nutně znamenat, že jo, to, že Boží milí, nebo že my věříme, že dobro se vyplácí a že lež má krátké nohy a že spravedlnost a že když udá něco špatného, takže to na tebe bude mít nějaký špatný vliv. A nebo když se tím děje něco dobrýho v životě, tak máš tendenci si říct, já jsem musel někde udělat něco dobře, za co to je, a nebo když je nějaká krize, tak se zase říká, já jsem musel něco podělat. Takže tahle ta myšlenka, kterou myslím si, že máme zejména, nebo všichni, včetně ateistů v hlavě, téměř jako velice dobře usídlenou, a nespochybněním, znamená, že tady musí být nějaká entita, něco teda, já to přirovnávám k Lynchovskýmu, když rozhrneš ten červený curtain, ten červený závěs, tak co je v té kuchyni, co je jakoby za tou realitou, jaký kola, ty boží mlýny tam melou někde v nějakých vyšších jiných dimenzích, jakoby za tebou nebo pod tou hmotou. Truman Show. Tak ta entita musí nutně umět ovládat budoucnost. Když ti teda má vracet dobro dobrem a zlo zlem a ukazovat ti náznaky, že hele, bacha, ujel mi autobus číslo 11, to znamená, že se to mařenu nemám vzít, jo? Nebo to je jedno, jak si, jo, dává ti náznaky, tu uvidíš, jedna dcera, jedno dítě, je to takový tajemný. Takže tato entita musí teda umět ovlivňovat budoucnost. Tato entita zároveň musí umět česky. A anglicky. Ona někdo občas mluví anglicky, občas česky. Dobře, ale musí umět lidský jazyky. Já to pravdu. A musí na tobě záležet. Ať už tě trestá, nebo odměňuje, tak jako to vyžaduje zájem. Takže existuje, věříme-li těm věcem, co jsem říkal před chvílí, věříme-li a pak z toho téměř jako nutně, jestli jsem neudělal nějakou myšlenkovou chybu, pak z toho nutně přece vyplývá, že tenhle ta entita, ta spravedlnost, nebo ten osud, nebo ten Bůh, nebo ty boží mlýny, nebo co, nebo vědomí, nebo zeitgeist, má osobní zájem na našich životech.
stará se o ně, mění realitu, aby tobě Adame ukázal, že si tu mařenu máš nebo nemáš vzít, nebo nemáš tuhle práci, nebo já nevím co. A zároveň je to entita, která je ovlivnitelná tvejma činama. Nebo myšlenkama, a nebo jak se tady píše v týhle cíbe, vírou. Z nějakého důvodu tady všem hrozně záleží, čemu věříš. Jako, co je komu do toho, jestli budu věřit, že třikrát je pondělí. Kdy to přece jako víra nic nemění. No ale třeba zrovna, když jsme ty peníze existují jenom v momentě, kdy mě všichni věří. Mm-hmm. Jo, kdybychom si tady řekli, tak místo korun euro, nebo... A neplatí to samý pro iPhone? Jako jak víme, že ten iPhone tady skutečně je tady možná jenom z toho důvodu, že všichni věříme, že jeden člověk dostal tu myšlenku, řekl to ostatním, hele, vybíráme tohleto a najednou měli vnitř iPhone, že? Protože jediná kontrola toho, jestli máš vědomí, je to, že ty víš, že ho máš, ale nevíš, že ho má nikdo ostatní. No to je právě ono. No. Že já vím minimálně pro sebe, že nejsem takový ten NPC, ten non-player character, že nejsem ten hráč v tom, v té počítačové hře, který je generovaný počítačem. Tak, takže takhle, co se vlastně snoubí s tou vaší simulační hypotézou, která mi přijde, celkem fajn, nevidím moc velký rozdíl od klasické teologie, to jsme tady vlastně o tom se skončili minule, tak to není chladná síla, která tam matematicky za jeden hřích je jeden trest a je to nějaká matematická rovnice. Ale je to měkký, je to osobní, je to něco, co třeba Ježíš popisuje jménem otec, jo? Jako komu jakoby záleží. A my ještě máme často pocit jako toho otce brát jako v infantilním stavu, že? Jako, ale já mám taky otce. Já jsem dospělej, 44 let a mám otce, který ho miluji a hrozně si vážím. A máme spolu vztah, který není infantilní, že by táta řekli každý ráno, vem si červený ponožky a nadržím mu kolem 12 hodiny. Jako. Ale prostě ten vztah s tím otcem máme prostě věci, na kterých se shodneme, na kterých se neshodneme, co máme rádi oba, něco, co máme rádi jenom jeden z nás. Můj tato byl odvážený a zkusil ústřici minulý týden poprvý. A proč to všechno říkám? Takže ten osud nemůže být chladný, neosobní, vzdálený. A takže tady s tímto dodatkem k té simulační teorii, jo, to není počítačový program, který běží, ale to jsou jako entity, které opravdu jako interagují s tou a to, že si nevím, co někomu udělal, tak se ti vrátí ne psychologicky, ale i jakoby zvnějšku. A to je hrozně zajímavý. Zdá se mi, že tuhle tu víru, takovouhle víru mají i ateisti. A hele, promiň, ještě jak poslouchám, ty tak nějak tako trochu popisuješ život. Dokážeš teda říct se ten smysl toho života? Protože pak se můžeme dostat ke smyslu smrti anebo třeba lásky. Hele... Počkej, to bude zajímavý, Romě, teďka. Ale na tohle musím si odskrčit. No, tak já jsem budu mít čas rozmyšlenou. Že celou dobu, co se tady povídáme, nebo tak nějak to, nebo já to spíš teda teďka poslouchám, tak mám pocit, jako, že popisuješ nějaký jako, nějaký život, nějaký bytí. Nějaký jako fungování s vědomím. No, jo. A teď to vědomí... A jako miliony interpretací k tomu. Jo. Pro mě, já jsem mám hrozně rád Alfred Nord Whiteheada. Hodně jsem se mu věnoval, když jsem byl na Vejšce, a to je matematik a filozof, a zároveň teolog. Zajímavé, to byl matematik. Velice široce uznávaný. S Raslem napsali Principia matematika a zároveň myslel... Počkej, promiň, Principia matematika s Newtonem. Principia matematika je Newton. Russell Whitehead. Můžeš se prostě podívat. Ano, promiň, děkuji, máš pravdu. Whitehead. Jako nové Whitehead. Jako Whitehead? Whitehead, ano. A Russell, double L. Ne, double S, teda no. Principia matematika, sorry. Principia filozofika, to je filozofika, to je ten Newton. Jo, promiň. Asi jo. No, to je prostě krás. No. To... no a on tam, on hovoří o komplexních systémech a pro mě existence je zvyšování komplexity
Ale tak, aby dobro vždycky převádlo na zvěř, komplexita. Když máš banální komplexitu, tak může docházet i k banálnímu zlu. Mm-hmm. A čím je ta komplexita složitější, tak tím se to může víc zvrtnout. Tak. Ale tady to je jisté jakýsi dualismus, ono to vypadá, že ty strany jsou jakoby symetrický, ale nejsou. Tady ta strana je podmnoženou týhle. Zlo je podmnoženou dobra, zlo není opak. No, to je v absolutní hodnotě. Ano, tak jo, dobro není zlo v absolutní hodnotě. Jo, to znamená, dobro není zlo s negativním znamínkem. Kdybychom vynásobili zlo minus jedničkou, tak nedostaneme dobro. Jo, protože my tady máme představu, zase podle mě představu, kterou mám třeba aspoň já v hlavě, myslím si, že to bude to mít podobně, ale nevím, protože vám do hlavy nevidím, že to máme jako dobro a tady je zlo a tady někde mezi tím já mám takovou tečkovanou čárku, která je jako nula. Což mimochodem znamená... Vy začíte bez země. Potřebuji si odskočit. Dobrý. Jdu spískat. Což mimochodem znamená, že věříme v nějakou neutrální, eticky neutrální, ideologicky nulovou zónu, která též neexistuje. Dostal jsem otázku po komplexitě. Ne, smysl života, to je to banálnější. A já jsem se odvolal na Alfreda Northa Whiteheada s tím, že pro mě jako on považuji vývoj jako zvyšování komplexity, že máme čím dál tím drobnější oko, naše oko do jistý míry dokáže vidět plankovou vzdálenost, jo? Tam jsou ty pixely, dál už to pak nejde, že jo. Ale díky externím očím, všem možným, jsme schopni vidět kvant, ale jsme třeba schopni vidět proton, no, a tyhle ty věci, nebo jsme schopni vidět hvězdy, který jsme schopni vidět černou, nebo místo, kde je černá díra, nebo okolí. No a takže ta komplexita zároveň znamená, ta komplexita se musí zvyšovat. Komplexita bytí musí zároveň se zvyšovat s komplexitou dobra, která je tato bytost schopná díky té komplexitě vykonat, což ale zároveň musí odrážet nějaký zlo, kterou tou komplexitou, třeba když ta komplexita zničí, tak je to považováno za zlo. Kdybychom teď zrostrali elektrické vedení, tak to budeme považovat za zlo, protože se nám triviální realita, ale nám se vlastně, my se nebudeme moc třeba dívat na televizi, budeme muset na sebe koukat jako s rodinou. No a já vím, že to je jakoby asi možná tak podprahově tvoje velký téma, protože jedna z těch knížek se jmenuje, že ekonomie je dobrá, zlá, to dobro a zlo. Já vím, že to prolíná veškerou možnou literaturu, já nevím, svatý knížky a všechno možný, ale existuje to vůbec? Mně totiž přijde, že jako... Myslím, že to je dobro a zlo? No, protože jako... Víš co, většina věcí v téhle realitě jsou je neutrální. Že to dobro nebo to zlo je jenom to, jak my to vnímáme. No, ale protože že máš dost... Oheň není ani dobrý, ani zlej. Protože nemá tu komplexitu na to se vnímat. Jo, když ten mě se vnímá, na mě něčem záleží, jo, tak se mě záleží na to, aby mi neumřel syn. Jo, a taky mi záleží na to, abych měl tuhle ruku přesně tady na tom místě, ale někde jinde. Jo. A hrozně mi na tom záleží a kdybyste mi někdo úsek, tak mě to bude bolet, nejen fyzicky, ale i jako mentálně, psychicky. Takže v slovy Alana Watse, my jsme vlastně, teď to trošku zparafrázuju, vlastně jeden způsob, jak se na to dívat, je, že Romanov si sebral kámen a podíval se sám na sebe kolem sebe a řekl wow. A tohle my jsme schopní. My jsme shooter, který se nějak zorganizoval, extrémně zvyšil svoji komplexitu, jakoby sám od sebe, to je termodynamik, druhý zákon, nemusíme tady, hrozně komplikovaná věc, druhý zákon termodynamiky filozofický, že jo, to je celkem jakoby známý a starý problém, ale... Počkej, promiň, v čem? Druhý zákon termodynamiky znamená, že všechno spěje k chaosu a jakoby, jo, když mám teplou a studenou vodu, tak se časem dostanou na stejnou teplotu a už tam nebude žádný napětí, všechno bude stejný, všechno bude taky si jedno v tom jakoby nějakým si... No a v čem je to filozoficky... Jako... No, protože na život jde proti antropii. Na tyhle planetě se z nějakého důvodu věci organizují sami jakoby od sebe, řekněme, v jednom pohledu, anebo nás něco tahá. To je ta druhá hypotéza, máme dvě hypotézy. Ta tvoje, ano. Tak, ta moje hypotéza.
že prostě tady ten svět je výronem světa duchovního, ať už v tom, řekněme, biblickém nebo v tom klasickém pojetí, anebo v tom pojetí třeba těch dimenzí, jo, že prostě my jsme výron 11 dimenzí, stejně tak jako mobil je výron tisíce vztahů. Nebo v těch tak, čekajte, teď jsem... Já jsem si se tě ptal na tu druhý zákon termodynamiky. Že na té planetě se to všechno jako komplikuje a, je to, a vytváříme, ten šutr tady na té planetě vytváří složitější a složitější struktury. Stejně jako vesmír sám. Větší chaos. Ne, právě, že větší řád. Větší řád? Jenže entropie říká naopak, že všechno je... A proto říkám, že to je paradox, jo? Že prostě věci by ti měly... Měli by se, nechci tady nic rozbíjet, jo, ale když tu skleničku pustím, tak se chaos v ní zvýší, protože je jenom jeden způsob, jak je uspořádána takhle, když to miliarda způsobů, jak by mohla být uspořádána na střepy. Yeah. Takže tady ten je fakt jako jedinečný a je nikdy se nestalo, že by se ta sklenička takhle sama od sebe z ničeho nic zvedla a ze střepy se stala sklo. Stal se člověk. A takhle se vlastně stal člověk. A najednou se prostě pár tady šutrů zvedlo, z ničeho nic řekli, ale tak jako a najednou. A teď se tady bavíme o filozofii a o neexistující figurce, na který nám hrozně záleží. Tobě. A ještě tobě děkuji. A všem, kteří znají dobrý seriály. Ty jsi na to narazil, ty jsi říkal vlastně, že to rozřadil do takových třech úrovní. Tělo, duše, duch. Když se propůjčím moudrá slova Morfea z Matrixu, tak on vlastně tam pronesl, že the body cannot live without the mind. Yeah. A neboli, že to tělo vlastně nemůže existovat, to bylo to, co my jsme tady se na tím v jednu chvíli pozastavili, že proč to nemůže být oboje, proč to, že se ti některé věci, ti ten duch tam někde nahoře chce, abys ty věděl, nebo já nevím něco, tak proč to nemůže být oboje, proč nemůže zároveň tělo, proč nemůžou neurony se nějakou chvíli spojit ve úplně unikátní novou cestu, kterou si doposud neznal. A aby si pochopil tu myšlenku, kterou ti tam nějaká tvoje vyšší já dává. Ale jedna z věcí, která mě napadla před v sobotu, je, že implikace té mý teorie by bylo, že duch nemůže přímo na hmotu a že potřebuje mít tu duši uspořádanou tak, aby ji mohl ovládat. Jinými slovy, my jsme z pohledu šutr, tady to byl kdysi šutr, tady to je hrozně moc šutrů, ale je to prostě, když to trošku zjednoduším. Když tu umělou hmotu dám pryč, tady to je ropa zase, tak tady to je víceméně šutr, sklo, nějaký měď, plasty. Tak ten šutr kdysi ležel na silnici, nebo ani na silnici, ležel by se ten šutr tam. Ležel, měl dlouhý dým a klid a najednou něco popadl, nějaký duch. A byl to duch nějaký naší předkyně před miliony lety, která najednou ten šutr takhle vzala a začala s ním dělat třeba takové pohyby do stromu. A ten šutr si, kdyby měl vědomí, tak ten šutr si musel cítit posedlej nějakým duchem. A myslím si, že my teda tím pádem teďkon jsme vtlačili do toho šutru po tisíce let námahy a studia, jsme třeba byli, se prostě ten šutr znásilnili a umučili tak, že na něm jde hrát Tetris a že mluví jako tvoje máma. Je docela znásilněný. Jo, tohle jste byla extrémně, to se mi stalo při posledním potápění. Právě kdyby to používal jako terč na střílení. No, vypadáme, kdybych proběhnul válečnou zónu. Takže tady ten šutr na začátku ho vlastně vzala ruka ovládaná duchem té ženy, což jiný zvířata moc nedělají, kromě chovnic. A začala manipulovat tou hmotou, protože pochopila hrozně důležitou věc, ta naše předkyně, že svět nemusí být takový, jaký, ale může být jiný. Což je vlastně neskutečně hrozně velký skok fantazie, podle mě ještě větší než celá kvantová teorie, teda... Fyzika. Ano, nebo Einsteinova teorie relativity jsou krásný, neuvěřitelně velký skok ve fantazii mimo jiné. Ale tady to bylo podle mě ještě větší, protože najednou se začali představovat, že ten svět jde namalovat na zeď, že ten svět jde vyjádřit matematicky, že tady to ve skutečnosti rovná se AT na druhou. A najednou jsme se začali k tomu, k
tomu světu chovat tak, že jsme do něj začali vmačkávat naší duši. Ta struktura, tady jsou prostě drátky, které vedou tak dokonale, že v běžní řeči já třeba řeknu, že jsem mluvil s mámou. A nebo že jsme viděli Táňu. Ale my jsme Táňu neviděli, protože Táňa je ve Švýcarsku. Jo. A s mámou jsem taky nemluvil, protože máma tady není, proto ji volám. Tady to zní jako tvoje máma, vypadá to jako dvojrozměrný představ, trošku menší, moje máma má větší hlavu než tohle. Ale já i to prominu tady, protože... Takže já vlastně ve skutečnosti mluvím k šutru. Který se mi ale zjevuje, tady mám jako různý obrázky, tady ten šutr dokáže 70krát za vteřinu změnit tvář. A teď jsou ještě větší omlouvací frekvence. No, takže co tím chci říct, je, že to je možný, že ten duch chce-li manévrovat hmotou, nebo ještě je možný, já to podukazuju takhle, tak je možný, že duch, duše, hmota, že ta hmota je vlastně nejvyšší nejvyšší frekvence, nebych to řekl takhle, duše může být taky hmota. Jo, ale tím si pochopitelně stejně nejsem. Tak to bylo celá hluboký, ale ještě to řekně. Že to možná je naopak, že hmota je nejvyšší vibrace, duch rozvibruje duši a nám se to jeví jako myšlenka, jestli to už zavěří. No nevím, protože mi přijde jako, že obraz je jakoby, když vezmeš světlo a zastavíš ho, když dáš pauzu na videu a máš světlo a dáš pauzu ve světle, tak máš hmotu. A když máš když dáš zvuk, protože co je stůl, jo? Ten stůl je jediný důvod, proč ho vidíš, protože na něj dopadají nějaký fotony, jinak jako bys to neviděl, že jo, tady není. Ale když ten stůl není tady, ale tady. To je přesně ono, že jo. Že ty máš vlastně v hlavě uprostřed těla někde tady v nějakou schránku, která je hermeticky uzavřená, ale má nějaký senzory, které jsou mimo máš, že jo. Prostě říká se, že jo, že máš 5 smyslů, ale ve skutečnosti máš mnohem víc, že máš smysly na teplotu, na tlak, na vlhkost, na všechno možný. A to jsou jenom prostě senzor dostane informaci, stejně tak jako když máš v baráku kotel, tak ten dostane zvenku informaci, venku je nevím 10 stupňů, zapni kotel a on sepne a začne. To je prostě jednička a nula, jenom prostě sepni kotel. A stejně tak ten mozek, že dostává informace z možná desítek různých senzorů, různý informace a podle toho si vlastně určuje to, co se kolem něj děje. Vytváří se vlastně to prostředí. Dověřuje. No, ale de facto si jakoby vytváří vlastně z ničeho. Ten mozek nevidí, že jo? Ten prostě... Ten mozek je jakoby vetvě. Kdyby světlo tmavý, tak já se musím představit, kdyby... Tak my vlastně vidím, tam je tma. Tam je tma, jakoby, tak uzavřený hlavně. Světlo je jenom ve vnitř. Tak ano, jako dalo by se říct. Ale teď je neuvěřitelný to, že vlastně ty uvnitř máš toho fyzického hardwareu, máš prostě tmu, teď tam nic není, a najednou ty senzory ti pošlou nějaký data a ten mozek na základě bůh ví čeho si vyhodnotí, že ty data jsou stůl, to máš, prostě iPhone, cokoliv, že jo. A to samo o sobě je... To je neuvěřitelné. Třeba dobrý příklad, tady je to jako úplně banální, ale aby to bylo jako trošku tady ta myšlenka hezká a konkrétní, tak mě napadlo, že jak by třeba chutnala Coca-Cola bez ideologie. Mm. Jo, že máme pocit, že tady pijeme třeba víno, nebo kdybychom byli Coca-Cola, já tu Coca-Cola dávám rád, protože ve středu nic neznali. A ten další krok toho mentálního cvičení je, jak by asi Coca-Cola chutnala někomu Karlu IV. Nebo někomu takhle z téhle doby. Kdyby k tomu neměl tu ideologii, protože já když piju kolu, tak zároveň piju chemické složení, ale zároveň piju trošku americkou popkulturu nebo symbol americký konzumní společnosti. Zároveň ale piju tak trochu jako mládí a svěžest, protože ta reklama to něco jako implikuje. Zároveň je to do jistý míry furt pro mě luxusní statek, jak jsem vyrůstal v tom komunismu, tak Coca-Cola byla taková jako furt k ní přistupuju jinak než k Fantě. Tak Coca-Cola má, já jsem si říkal, že to je těžké, jako často si já jsem myslel, že to má rasismus. A to jsem Coca-Cola je rasistická. No ne, že jako má je takový hate proti kole a ne proti Fantě a Spriteu, který jsou jako podobně sladký a možná ta kola je víc nezbrá, ale jako ta černota nám tam podle mě jako vadí, že jsme jako skrytí. Tak to je spíš Fanta, ne? Ta by byla za nacismu. No jasně, no, ale jako, a to samý u kafe, jo. Proč je tolik hejtů proti kafe, ale jako lidi proti čaji? A když už čaj, tak zelený, ne černý. Ale to je spíš jako vtip. To je jako vtip, jak je to možný,
že se nám tuhle jako ta negativita té černé barvy promítá i do toho, že vlastně protože v přírodě černé barvy moc jako není žádná kytka, není. Víš proč? Protože to je přesně ono. A teď mě to došlo. Protože vlastně ta černá symbolizuje pro ten mozek, symbolizuje to nevědomí. To, že vlastně ty nic nemáš žádný, nevidíš. A ten, že jo, co je Buddha, to slovo, enlightenment, že jo, to osvícení, to, že najednou vidíš, jo, to, že to pochopíš, to, že prostě se probudíš a máš ten přísun dát, že jo. Tenhle rasismus ve slovech je vidět i třeba jako, když se srovnává levá s pravou, jo, nebo levice s pravicí, tak tam je automaticky jakoby bias, protože právo, pravda, správně, right. Myslím. Kdežto levo, levej, je to sinistra, že jo, ve španělštině, nebo v těchto latinských jazycích, sinister, je vysvětlené jako jo, zlo, ale zároveň to znamená levo. A takže jako už jenom, i když chceš třeba nebo nahoře dolů, nahoře je taky lepší než dole, jo, takže jako i když chceš, to je prostě vlastnost kategorií, jo? Že tyhle kategorie ti rovnou říkají, že dobro je lepší než zlo, že světlo je lepší než tma, že poznání je lepší než nevědomí, že nahoře být je lepší než dole. Lilith se s Adamem tak pohádala kvůli stranám, že utekla z ráje. Lilith byla první žena stvořená před Evou. A vadilo jí, tak byla v dokonalém ráji, to je mi taky zajímavý, ta naše neschopnost strukturovat dobro. My umíme strukturovat, totiž zlo je takový jako očividně, zlo se lépe zjevuje. No, kolik filmů máme o nějakém satanovi, nebo o nějakém upírovi, nebo o nějakých zlejch vrazích? A kolik filmů... všechny zprávy. To? A nebo všechny zprávy. A kolikrát bylo vyobrazeno peklo různě ve všech filmech, teď naposledy nejhroznějším způsobem, poslední von Trierův film. Takový horor, The House That Jack Built, nebo nějak tak se to jmenuje, The House That... Nejsem mi to říkal, ale neviděl jsem to. Je to dost jako, je to country, no. Není to hezký film, ale je tam hrozně hezký Jack Story, The House That Jack Built, jo. Yeah. No, ani to neukazuj, to je fakt jako, to nejsou hezký věci, je to odporný film. Tak, no ale nicméně je tam jako vyobrazeno peklo, to jako umíme udělat velice dobře. Takže vlastně ani Tolkien nebyl schopný si představit ráj, jo, ani v Tolkien, ani přes Středozemi, ani vlastně na Ardě. A nebrali to jako u těch elfů tak? No a ty taky, jo, ta Roklinka, tam od tamta Číně emigrovali na západ. No tak právě proto, ne? Jo, ani v Hvězdných válkách, jako kdyby se Hvězdní války jmenovaly Hvězdný mír a klid a pohoda, tak by se asi nedočkali 9 pokračování, nebo kolika, nebo těch jako spin-offů. Takže my nejsme, takže ta Lilith teda žila s tím Adamem v dokonalém ráji a byli si rovní. Nebyl Adam s Lilith, byli stvořeni jako najednou. A nebyla tam mezi nima pecking order. A dělalo to problémy v sexu. Lilith vadil, nechtěla spát pod Adamem, se píše. A takže to jako vadilo jí sexuální pozice, zřejmě, se tím asi mínělo. Předpokládám, že takhle spolu jako nespali, že jako si šli lehnout, on se ani lehnul a usnul. Takže jediná interpretace je, že spát. No a ona s tím to taky to vadilo, až opustila ráj a stala se z ní podle teda židovských legend satanova děvka a žroutka malých dětí a byla prokletá fakt jako hnusnýma prokletíma a ona furt radši tohle, než se vrátit do té zahrady Eden, kde si na ní Adam lehal. To je dobrý symbolismus. To je skoro jak na Tindru, tyvo, ještě jak poslouchám, tyvo. Když tam někoho vždycky poznáš. No, udělá prostě doleva, nebo jak se nevím, to se odmítla. A Bůh si byl šílený nepohodě. A pak teda stvořil až teda Evu, která byla jako tam ten pecking order. Tak já to neberu jako muž a žena, já to beru jako jedno stvoření a druhé stvoření. A i v té zahradě Eden, kde nebyly žádný peníze, nebo žádný kapitalismus, nebyly žádný banky, žádný útlak marxistický, žádný, já nevím co, tak se tam stejně cítila utlačovaná. Čím jsem chtěl říct, že ta naše fantazie není strukturovaná na to si to dobro úplně dobře představit. Jo, že tam to zlo má jakoby výhodu, že se zlo jednodušeji zjevuje a proto je taky možná lákavější, proto má gravitace to zlo, protože to vypadá z dálky jako dobro. No nic, takže... V čem myslíš? No, každý člověk dělá zlo
nebo aspoň já zastávám filozofii, že každý člověk dělá zlo, aby měl z toho nějaký dobro. Takže já když kradu, tak kradu kvůli tomu, abych měl víc peněz a mohl si koupit něco lepší letadlo. Což tam osobně na to není špatný, jako chtít, nebo možná to mám pro svý děti, abych jim koupil lepší zdání, to je jedno. Ale ten motiv nemůže být sám o sobě zlej, jo. Nebo když jako zavraždím z nenávisti, tak to dělám kvůli tomu, že mám pocit, že vykonávám spravedlnost. Mám to pokřivený. Hitler, když dělal to, co dělal, ty zvěrstva, tak to taky dělal s tím, že to je dobro pro nějaký nejvyšší whatever národ, jako crazy filozofie, který jsme jako v Evropě jako dost věřili, nebo Německo nebo ani nej. Nacistická Itálie a Finsko a Slovensko a Maďarsko a už, jo, to byla evropská charakteristika, ten nenávistný nacismus. Říká hrozně hezky Marek Orkovácha, že strach jako z nacismu není to, že bychom byli na straně obětí, ale že bychom byli na straně vykonavatelů. Takže to dobro a zlo se k sobě nemá v dualistickém jako vztahu. To nejsou srovnatelný, jako ďábel a Bůh nejsou na stejné úrovni. Ďábel, tady v té knize Job, je to hrozně hezky, dokonce je tady popsán jako syn boží, ale je to stvoření boží, takže kdyby Bůh chtěl, tak takhle luskne prstknem a satana odtvoří, kdyby veškerenstvu bylo lépe bez satana nebo bez zla. Tady Tomáš Akvinský hrozně hezky píše, že tím by se mnohé dobra zamezila, kdyby satana nebylo. To naše dobro by bylo banálnější. Takže pro mě smysl je komplexita a dobro. Takže jsme o smyslu života. Ano. Komplexita a dobro. Komplexita a dobro. Mohl jsem to říct hned, víš? Ale pojď, tak jsem to aspoň pochopil. Já bych právě chtěl napsat jednou v životě knížku, kde to budu všechno hrozně dlouho vysvětlovat. A pak ta poslední věta, to všechno sváže dohromady. 42. The end. 42 je krásný smysl. A mimochodem teda takhle Adam měl pravdu. My si takhle jako tu pravdu opravdu představujeme matematicky. Objektivně, myslím, že to je něco, že nám vypočtou počítače, už kvantový nebo jiný. A ta pravda, nebo ten vtip je v tom, že my jako neznáme ten kontext. Máme ten výsledek, jako to je těch řekl 3,16, nevím, že jsem mluvím o inflaci nebo o něco o růstu. A jak neznáme ten modelový komplex, tak to číslo samotný nedává žádný smysl. No. Ale vidíte, že i smysl života máme tendenci vyjádřit třeba jako ve větě. To je taky zajímavá věc. Jo. Ta věta musí dávat smysl. A taky tušíme, že ta věta musí být komplikovaná, ale zase jako by bylo hezký, kdyby to dobro bylo dosažitelné pro každého dělníka nebo někoho, kdo se tím nevěnuje na plný úvazek. Jo. Ta pravda musí být přístupná každému. Ta ontologická, ta životní. Životní pravda nesmí být tak komplikovaná jako teorie relativity. Jo, z nějakého důvodu. Takže a taky smysl dalo říct, že ten smysl života se furt mění. Teď je můj smysl života, se tady s vámi povídat bylo hrozně o smysl života. A tak chvíli můj smysl života bude říct si prši pláž a hned pak bude otevřít dveře a pak bude nasednout na monokolo a pak dojet bez úrazu domů, protože je mokro, tak to, až budu doma, tak zase budu mít sáj, hlad nebo... Já, takže ten smysl života se ti takhle... A tím bychom to vlastně mohli rozseknout. Teď je zajímavý, co tě jako vede. Jestli tě vede duch, jak by řekl Komenský, anebo jestli tě vede nějaký vyšší, ať už je to umělecký, nebo duchovní, nebo filozofický, nebo etický, omeno estetický, nebo psychologický, estetický, etický, podle mě. Duch, který mu se vždycky musíš odezdat, aniž by zjistil, jaký bude výsledek. To je základní charakteristika ducha, o které hovoří třeba Kierkegaard hrozně hezky. To je ten skok do neznáma, kdy ty se můžeš dostat na dvě úrovně. Etiky, jestli si to správně pamatuju, kdy máš etiku ekonomickou, že něco je pro mě výhodný, tady sedět, protože budu mít víc kliků a pak já nevím, co s tím jedno, nějakou utilitu, když si koupím moji knížku a já to budu. A pak máš etiku estetickou, protože to prostě je správně, že tady hovoříme o těchto věcech. I kdybych z toho žádnému z nás žádný prospěch nekonal, tak takovýhle lidi jsou. People talk, you know. People talk, what can I tell you? A lidi se hrozně rádi povídají a myslí, a mimochodem taky smysl života nacházíme ve větné struktuře. Možná ten smysl života není strukturovatelný gramatickou větou, protože jazyk je jenom společný jmenovatel nás všech. My hovoříme ve společném jmenovateli. A je vůbec velký zázrak, že si rozumíme.
Takže taky máme pocit, že smysl života je něco, co je pevný, že se to nemění každou. Takže to, co tě vede, tě pak něco dovede. A pak je ten, takže máš ekonomickou etiku, estetickou etiku a pak je transcendentální etika, která je proti té estetice. Jo, to je, Kierkegaard dává příklad Abrahama, kdy najednou slyší hlas Boha, který mu řekne zavraždit svého syna. To je proti užitku a to je proti estetice. Jako to je proti etice. A on to udělá, on udělá ten skok do neznáma. A teď jako modleme se, aby se takhle nechovalo víc lidí na druhou stranu. Jako, protože jako, jo, já kdybych slyšel hlas zabít svého syna, tak to neudělám. A nebo bych si chtěl hrozně pověřit, že to je Bůh. A nebo bych se s ním třeba hádal, což je paradoxní, protože zrovna Abraham se o několik stránek předtím tady s Hospodinem a jeho anděli hádá o Sodomě a Gomoře a probíhá tam to nedůstojný, zase to číselný, jako to, mimochodem to bychom mohli někdy, až se uvidíme příště, věnovat, myslím, jako, že čísla a Bible jsou hrozně zajímavá věc. Neskutečně. Že David byl jakoby postižen Hospodinem za to, že se nechal spočítat lid. Víc, takže tenhle ten Abraham tam jako licituje 50 lidí, jestli bude v Sodomě, tak jí přece nezničí spravedlivýho z nespravedlivýho. A Hospodin říká, dobře, když tam najdu 50 spravedlivých, tak mě nezničí. A co když 45? Když 45, tak taky ne. A co když 40? Když tam najdu 40 spravedlivých, nezničím Sodomu. A co 30? Když tam najdu 30 spravedlivých, nezničím Sodomu. A co 20? Když najdu 20 spravedlivých, nezničím Sodomu. A co 10? Když najdu 10 spravedlivých, nezničím Sodomu a Gomoru. A pak najednou o dvě stránky dál, zabij svýho syna, all right. Jak to, že tenkrát diskutoval dost jako handlířsky a tak, jako až nedůstojně se, to je taky hezká část si přečíst. Mm-hmm. No. A pak najednou přijde tohle a on nezaváhá, nemrkne a jde. Protože nevěří, ale ví něco, nevím co, ale víš co, to je ten rozdíl, mezi těmi přijde. To je Matrix, že jo. Prostě nesmíš tomu jenom věřit, prostě know that you are the one, že jo. Prostě musíš, ty musíš vědět, že to seš ty. Jsem jednou slyšel hrozně zajímavý kázání na tohle téma ve španělské synagoze tady v Praze s Petrem Giorym, jsme tam sedávali a byl tam rabín, který hovořil o tom, a co když se tohle stane arabskému teroristovi. Jo, to stejný, co slyšel Mojžíš, on je o tom určitě stejně přesvědčený jako Mojžíš, že to je Aláh, nebo který mu říká, no, vyhoď se do pověcí, nebo zabij svýho syna, nebo za svou manželku, nebo svýho nadřízenýho. Tak oni mu řekli, že dostane 72 panen, jako představ si to třeba. No, to myslím, že, to je, že ty pany jsou overrated. To má dobrý. Smysl lásky. Smysl lásky. Tak to si chci poslechnout. Nalijte mi víno. Ale já ti jenom doleju trošku vína, ale něco budeš přemýšlet. Tohle jsme otevřeli nový primitivu a je fakt neskutečný, takže... Dostali jsme se ze smyslu života ke smyslu... Jestli jako něco existuje, jako smysl lásky. Tak na zdraví. Na zdraví. Čau. Ale já na to vlastně nemám moc chytrou odpověď na tady tu otázku, ale bych byl upřímnej. Jestli mi necháte do příště, tak já se nad tím budu, ne že bych se nad tím nezamýšlel. Já tě tím nechci mučit. Nedošel jsem k ničemu, co bych byl schopný tady prezentovat takhle před váma, před divákama a mluvit o tom konzistentně. Tak tohle z toho... Podle mě vlastně já už jen dověc. No. Láska pro mě... já si vlastně jako dávám otázku, jaký je rozdíl mezi emocema a racionalitou. Mm-hmm. Za první pohled se zdá, že jsou to opačný póly. A já tvrdím, že jsou to opačný póly, ale stejného kontinua. Mm-hmm. A že se to nedá oddělit. A to je mimochodem zajímavý, jo. To si všimněte, že v každý nenávisti, a tady to je moje vlastní, na to teda doufám, být originální znamená, že si zapomněl vystočet. Ale tady to si myslím, že jsem jako vypracoval, že v každý touze je trochu strachu a v každém strachu je trochu touhy. Ty emoce, byť opační, nejsou nikdy jakoby čistý. Žádná myšlenka není jenom sama o sobě. V každý touze je trochu strachu a v každém strachu zase je trošičku malinko touhy.
proto se díváme na horory třeba, proto čteme Erbena, musím mě říct Erbena. Takže teď se teda pojďme zamyslet nad tím, jaký je rozdíl mezi láskou a matematikou. Láska jakožto příklad emoce a matematika, jestli mi povolíte, jako příklad racionality, objektivní, logika, logický, chladný, neměný. Já si vybavuji, když jsem poprvé slyšel 1 plus 1 rovná se 2, tak to byla pro mě emoce. Co s tím, ještě si pamatuju, mi dlouho dělal problém, jestli ta jednička jako začíná tady, jednička, v tom případě 1 plus 1 je 1, nebo jestli ta jednička začíná až tady. Vím jako malý dítě, že jsem měl trošičku problémy, no a pak jsem se to jako naučil a pak mě to opakovali tolikrát, až mi ta emoce stvrdla v té mý hypotéze. Jo, takže to, když to slyším poprvý políben matematikou a vidím znamínko plus a říkám si, jo, tohle to dělá, aha, to je zajímavý. A teď to slyším a dostávám za to jednička, 1 plus 1 se 2 a 1 plus 1 se 2, teď to musím, abych mohl dělat vyšší matematiku, teď už to, o tom nesmím pochybovat. Ale na začátku se to musím naučit, my se tu matematiku učíme, jo? Proto taky matematika je strukturovaná věc, jak se dívat na problémy, Bůh, podle mě matematika, jeli, tak Bůh, matematiku nepotřebuje, protože on to vidí jako přímo, on nepotřebuje ten proces, že se tady podělíme v obě strany rovnice 10 a x a pak to vynásobíme. Takže ta emoce ti stvrdne do pevný racionální struktury, o který už se nepochybuje. No a na druhé straně máš lásku. A já se ptám, jestli v té lásce to je zase tak jako moc rozdílný. Ale první pusa mi rozklepe kolena, a uděláme závrat, protože mi to nepasuje, podle mě teda, mi to nepasuje, ta nová emoce mi nepasuje, nemám vlastně kam to slovo zařadit. A když jsem se poprvé zamiloval do Markéty, tak mi hrozně dlouho trvalo, to mý ženy, tak mi hrozně dlouho trvalo, když jsem se uvědomil, protože já jsem jako mé zamilovaný. Tak tohle se tomu, ale vlastně to hrozně oráželo, protože to je, jak to je něco, to je můj vztah s touhle jednou Markétou, která je jiný než všechny ostatní, a my tohleto a tamto. A proč se tomu říká takhle, jako, proč to máme jenom jedno slovo třeba, proč to nemáme odstupňovaný 70, 80, 90, 120%. Vlastně mě to přišlo taky trošku jako, až jako desekrání něco tak vzácného, jako jsme měli mezi sebou pojmenovat slovem, kterým se dá pohodat v každý druhý písničce. Love you baby. A Michael Jackson love you all. A tak dále. Ale 3856. pusa už byla tady. Už to přešlo, takže to, že miluju Markétu, pak se zhmotnilo v nějaký instituci manželství. A už mi vlastně ta láska, ne, že by byla menší nebo méně kvalitní, ale stvrdla mi tak, jakože se vlastně trošku podobá té matematice, že pochopitelně. Už to není nic novýho. Že? Už to není nic novýho, je to jakoby vlastně hodně, je to tvrdší, je to vlastně jako, jakoby, jo, tam momentě, kdy ten člověk odešel, jako se stalo v mém případě, tak najednou zjistíš, jak strašně, jako kdyby tě najednou vzali, já jsem se cítil, kdyby tě vzali osy XY, jo, najednou ti podtrhnou hmotu pod nohama. Jo, jako když zasadíš, já nevím, strom, že jo, a ze začátku má ten kmen zelený, nebo nějaký keř, že jo, občasem stvrdne, jakože dřevnatý, že jo. A co ten další krok toho, že se třeba narodí potomek? No, to tam jako dává, u toho potomka je to vlastně hrozně hezký, je ten vztah, protože ten je bez toho zamilování, jako jo, prostě do svého potomka se nezamiláváš, toho rovnou miluješ. Vlastně jako přeskakuješ to. Takže takhle já se snažím jakoby dívat, ten pohled takhle beru jako vědu, jo? Že tady na začátku je nějaká inspirace, a když se mi podaří, třeba Einsteinovi se podařilo tu inspiraci zkus tu duši strukturovat tak, že vlastně vysvětlil, explained, jo? Smířil tu myšlenku relativity času, s tou polí, která je, s tím polem, který je X. Jo, takže on řekl, OK, v newtonském slova smyslu Newton furt platí, ale omezeně, podívejte, já jsem to explainoval, já jsem tu myšlenku toho ducha byl schopný, jakoby, jako se trus takhle hodí do pole, tak zasadit, pardon, do jiných myšlenkových struktur, aby nebyl rozpor.
A ten svět, my často říkáme, že to funguje v teorii, ale ne v praxi. Jo, teoreticky to funguje, ale prakticky tady není pětké sídlo něco. My bychom hodně častěji měli říkat, funguje to v praxi, ale ne v teorii, jako například třeba volný pád. V praxi funguje úplně skvěle, pokaždé, nikdy neudělal chybu. V teorii nevíme úplně, do dneška nevíme, co to tam tahá, jestli jsem to správně pochopil ze sekundární literatury. Takže ve poznání v té naší duši máme rozpory. Einstein nejde konsolidovat kvantovou a v ekonomii jedna teorie odporuje druhý, v sociální filozofii taky jsou tam prostě aporie, jsou tam paradoxy, jsou tam i v matematice máme Gödelovy věty o neúplnosti. Ale realita jako taková funguje bez jediného rozporu. Kdyby v realitě byl nejmenší rozpor, který máme v mozku, tak by se realita rozsypala na kousky. Takže něco realitu drží v nepravděpodobném stavu bytí. To je pravda. Nad tím jsem taky přemýšlel, když jsem koukal posledně na Matrix a říkám si, ale Matrix je jako ta myšlenka toho Matrixu je výjimečná v tom, že tam téměř nejsou žádný zaseknutí. Jo, že prostě každý, kdo má počítač, tak někdy zažil, jsem tam něco kouslo a prostě teď to prostě půl hodiny nefungoval internet. Dial-up, jo. Ne, ale jako, ale ten Matrix, ve kterým žijeme, ten se jako prakticky tobě nikdy neřekne. Nesmí. Ano. Protože jinak přestaneš věřit, že ten Matrix existuje. No, to by se celý rozsypalo. Kdyby někde vycházelo, že A rovná se non A, což se ve vědě stává neustále, když se snažíme. A to je, to máme rozpory jenom uvnitř ekonomie. Teď to ono by to jako v nějakém hezkém světě bylo, takže se ekonomie nebude rozporovat, že to bude spojit s fyzikou a s psychologií a s politikou a s náboženstvím a s historií a se sociologií. Takže ta realita je tak nechci, my ten svět teprve objevujeme a furt mu nerozumíme ani ty nejbanálnější věci, proč věci padají. Takže je klidně možný, že superstruktura reality se na první pohled jeví jako nějaký zákony, ať už etický, nebo fyzikální, nebo ekonomický, jakože třeba jsou peníze. Ale ve skutečnosti, když se podíváš ještě hloubš, tak je to tvořený měkkýma stahama. A tohle se mi zdá, že Ježíš se snaží, to je ten problém, co měl Ježíš s farizéma. Protože farizeové věřili a mnoho jejich následovníků do dneška, že prastruktura věcí, v jejich případě teda etická, dneska bychom řekli třeba vědeckou, ale tenkrát tvrdili, že je to, že vztahy veškerenstva jsou jakási pravidla. A Ježíš jim říkal ne, jako ano, OK, chyba lávky na první pole, to tak vypadá, ale tady to není řeč. Ale ještě hloubš, mnohem hloubš, jsou věci jako milosrdenství, láska, odpuštění. A tyhle si termíny Ježíš používá neustále. Podle mě také z toho důvodu, že to jsou tyhle ty tři entity, možná jsou ještě nějaký další, jsou fundamentálně nedatelný do pravidel. Já mu když dáš odpuštění do pravidel, tak jako dobře, takže to je, jo, když jedeš 50, tak dostaneš pokutu, ale je tam 5% tolerance, a co když je to teda 56, zrovna kurník, jako. Tak kde je ta tolerance, musí, nemůže to být čest? Ne. Takže to už pak není milost, to je, nebo odpuštění. Takže proto si myslím, že Ježíš vlastně farizeum říkal, hele, ono je to ale hloubš, je to založený na měkkým, na duchu, na lásce, na vztahu. Protože taky říkal, já jsem pravda, cesta i život. Neřek, já jsem cíl, anebo pravda je vědecká. On řekl, jako já osoba jsem pravda. A taky mimochodem dát dohromady pravda, cesta, život je taky nepravděpodobně. Kdybych tady náhodně mixoval slovíčka, tak pravda, láska, život by mi vyšlo jako nesmyslné, jako divný spojení. A on přitom jako cestu, pravdu a život dává a osobu sebe dává takhle do jedné věty. To jsou vždycky takový ty termíny, který jako byly otázky vůbec, jako co je že smysl života, nebo to, co je láska, na to se ptáme vlastně, to jsou nesmyslné otázky, že jo. Protože vždycky, jako tam jsou asi tři různé věci, které můžeš udělat, že jo. Buď se zacyklíš, protože se furt ptáš proč, a pak musíš prostě, že jo, proč tě miluju, protože jsem, nevím, protože se mi líbí, že jo, proč se mi líbíš, a tak musíš
všechno vysvětlit, jo, protože jsem člověk, protože se tím mě přitahuje, že musíš vysvětlit celý vesmír, aby si došel k odpovědi a stejně dojdeš k proč, jako, jste cyklus. Vlastně to má jako několik různých věcí, ale vlastně žádná to nikdy nevysvětlí. Takže je takový v Bibli většina božích jsou otázky. Hmm. Kde jsi, kdo ti řekl, kde je tvůj bratr. Takže tímhle tím bych odpověděl na tu lásku, že Ježíš teda se asi snažil vysvětlit a možná by se to našlo i v jiných učeních, jiných náboženství, že ta prastruktura, ta opravdická hmota, ze které je hmota tvořená, je měkká. Ale když přeřadím na jinou rychlost, jenom krátce. My jsme se ale chtěli bojit o volbách, jestli se zbojí o 2 hodiny nebo kolik, o 2 hodiny později. Já jsem se nechtěl bavit o volbách, teda je to vůbec... Říkali jsme si, že se budeme bavit o výsledkýhle. Počkej, hlavně jsme říkali, že se nebudeme bavit o drogách, Adame. Ale mimochodem ano, tak. To já si zaplatím, no, s tím učítám. No. Když přeřadím na jinou rychlost, tak... Mně přijde, že spousta věcí, které se dneska děje, tak vychází z toho, že dopadnul nějaký obří kámen doprostřed klidného rybníka. Teď takový ty obří vlny jsou, teď všechno, teď je každý, ještě sedne v uvozovkách ten prach, ale prostě vidíš, jak se ten rybník celý rozvolnil a my vlastně na tom tak jako trochu lítáme a nevíme nic moc, co se děje. Jsme takový ty mravenci na nějakém stéblu trávy na tom rybníku a nevíme vlastně, jak to bude, co bude. Pozorujeme to z té čtvrtý dimenze, tu třetí. Přesně tak, jako jo. Co se dneska děje? Protože to okolní prostředí je extrémně turbulentní, ať už prostě mluvíš o inflaci, a změně politických nevím, režimů, smýšlení po celém světě téměř. Podle mě jsme v přerodovém stádiu velice důležitý etapy. Já to dokonce, kdybych to trošku přehnal, tak to přirovnám k tomu, když jsme vylezli z moří, nebo když jsme slezli ze stromu, tak v této etapě my se teď nacházíme v tektonickém posuvu lidského vědomí nebo komplexity, nebo to, čemu říkáme život, se bude pravděpodobně v budoucnosti vyvíjet tímhle tím směrem, že ta naše komputační jednotka se přesune v odsaď. Už teď já tomu říkám exoskeleton, že vlastně moje paměť už není tady, ale je v internetu, jo, všechny moje telefonní čísla třeba, který už si nepamatuju, tak si ale jakoby mám je tady v té externí, takže jsem jakoby, tam můj mozek se jakoby vystřík, řekněme do internetu, a jakoby morálně kolem sebe vytvářím exoskeleton, že se třeba staráme o malé děti, když je najdeme na ulici, tak nedebatuje, nebo jestli se znásilňuje, nebo prostě se neznásilňuje tečka. A je to pravidlo, je to morálně exoskeleton, a když někdo tady někoho znásilňuje, tak se to bude sednout, doufám, na hodně dlouhou dobu. A to je něco, o čem se nediskutuje, takže se to stalo, jako, nebo že jsme hodní ke svým bližnímu, už nejsme tady, ale skrze sociální a důchodové pojištění třeba. Takže tu naši morálku máme vyblitou, ale jako nebo vyextrapolovanou ven do evropských institucí. Takže v tomhle tom se přerozujeme jako dovnějška, že se člověk jakoby vybudovali jsme si před několika lety celoplanetární vědomí ve formě internetu, ne zase žádný jako transcendentální, třeba v praktickém slova smyslu, my jsme jak Jediové. Jo, když tamhle je země, si sedí v Japonsku, tak celá planeta najednou posmutní na chvíli. Protože prostě došlo ke ztrátě životu, nebo naopak, když Řecko se začne hospodářský růst, tak celá Evropa je nadšená, protože na auto jsme za ně rádi a tak dále. Takže já si myslím, že teď zažíváme něco, čemu Carl Sagan hovoří o naší době jako o pubertě civilizace typu 0, která přechází do civilizace typu 1. A ještě k tomu navíc je to doprovázený tím opouštěním, velkým stěhováním národů, nikoli z místa A na místo B, ale z míst na nemístný místo. Žijeme ve světě, kdy Minecraft má několikrát větší rozlohu než celá země koule. A stěhujeme se tam. To naše vědomí si dneska udělalo objektivní halucinogenní, jak to říkala, psychotropní, psychedelický zkušenost.
Tím, že já dokážu být na více místech najednou, třeba teď, jo, když se poslechne několik lidí, nebo když se nás poslechne několik lidí najednou, tak budu mít pocit, že jsme u nich, že k ním mluvíme a že oni nás poslouchají. Ale oni, no to je... To tak je, ale... No není, oni neposlouchají nás, oni poslouchají nějaké, to je šalma, že já to občas, když mám ty přednášky přes, nebo měl jsem a furt mám, preferuju často přednášky online. Protože rovnou můžu přednášet o tom přednášení samotným a říkám se, máte pocit, že jste se mnou v pokoji, ale v tom pokoji jste sami. Já třeba v tomhle pokoji teď, když jsem nahrával ten, tak já jsem tady sám. Já tady nemluvím nikomu, já nemluvím zejména k vám, protože vy tady nejste. A ta šalba se povedla udělat tak automatizovaná, my jsme tady mučili mě, nevím kolik století, dvě a něco, aby to znělo jako moje máma. Takže ten iPhone je kolik, 12 let starý? Tak, 12-13. Jo, a koukněte se, jak nás to hrozně změnilo, a občas jako, abych vyprodukoval myšlenky, že nás to změnilo víc než čáry, aby nás změnila, ale tohle nás změnilo pozitivně, čáry, aby nás změnilo negativně, ale ta změna samotná je větší a pozitivní. Než, a neuvědomuji si to jenom kvůli tomu, že nás to jde po srsti, nám to všechno, jako to je takový erot, jako to má svoji gravitaci vlastně, jo, neznám člověka, který si jako dávnoroční předsedí, že bude trávit víc času s mobilem. Jo, to mají spíš lidi naopak. Je tam prostě něco, čemu se spíš jako bráníme, než bychom si to dávali jako domácí úkol. Takže to si myslím, v tom se nachází tahle ta planeta v dvou přerodech. Za prvý teda v planetizaci, k tomu covid hrozně dospěl, najednou jsme začali vnímat jako jedno tělo, které musí být vakcinováno, ne tvoje tělo Adame nebo moje tělo, ale tělo společnosti. Musí být vakcinovaný a máme internet, máme Spojené národy, máme ekologii, máme planetu, máme zahrádku, která je planeta, o kterou jsme si uvědomili, že se musíme starat, že to nejde jenom dojít. A začínáme mít planetární vědomí, ale v tom jako úplně jakoby politicko-triviálně technickým slova smyslu, ne v žádném ezoterickým, nám ožilo jako jiná dimenze vědomí o tom asi. No a teď, když si vynásobím to, co se stalo za posledních 12 let, dvěma, třema, tak si troufám říct, že bychom si mohli tímhle způsobem představit, jak to bude vypadat za 10, za 15 let. Jo? To je trojnásobný, vynásobný dělám kvůli tomu, že ty změny bývají exponenciální. Myslíš, že to je tak velká exponenciála, že ten rozdíl za 15 let bude, to znamená 15 let je od dneška 20, no já tomu rozumím, ale... Myslím si, že ono tohle je hrozně potentní vynález, který nechá přestěhovat celý svět. Jo, už se tam přestěhovaly mapy, už se tam přestěhovaly ty budíci, už se tam přestěhovaly videokazety, už se tam přestěhovaly kuchařky, už se tam přestěhoval sex. Moje přítelkyně. Jo, prostě lze s ní hovořit 20 hodin denně, byť je někde jinde. Přestěhová se tam občas moje máma se tam, a vlastně luxujeme ten hmotný svět a děláme si kopie tady toho světa někde jinde a tak jako symbolická entita našeho života jsou Windows a já to Windows čtu, neříkal jsem to mnohem, že to čtu symbolicky, že ten název Windows od Microsoftu je dobrý, protože ono to opravdu je okno. Tady všude je realita, jo, tady je prostě všude hmota, tady najednou jsou vězní války, to nebo Čína, nebo já nevím co, předpověď počasí, nebo Bedřichov, jak se tam vyžuje, jiný svět. A okno je naprosto na místě, to je fakt jako symbolicky hezký výraz. A co dělá okno? Okno dělá to, že mě vlastně povoluje vejít go dimenzí najednou. Já jsem vevnitř zejména, ale taky trochu vidím, že venku už je tma, že tam prší, že tam fouká vítr a že tam je zima. Takže já tam jsem, jakoby, byť tam nejsem. A tohle to nám dovolí, tohle tu dualitu bytí, jak v hmotě, tak v duši, nám umožňuje současný stav těch oken. No a kdyby se z něj náhodou zeptal, jak si to představuju do budoucna, tak bych řekl, že si to představuju, že okna nahradí moje oblíbená, nebo jedna z oblíbených kapel ze 60. let a zároveň psychedelicky inspirovaná název kapely Jim Morrison, totiž Doors, pojmenoval Doors podle knížky Doors of Perception, ano. Kdy od Huxleyho, že jo? Ano. Aldus Huxley. Aldus Huxleyho.
Mnohokrát tady byl zmiňovaný pro knížku Brave New World. Mm-hmm. Mimo jiný, ty jsi nám tady doporučoval nějaký Netflixový seriál. Nějaký Black Mirror. Black Mirror, tak na... Laskavý divačka odpustí, že to neznáš. Neznám, bohužel. To máš před sebou krásný set, ale znovu opaku. Nedívej se na první epizodu první sezóny. Pak ne. Opravdu, bez kresu, ne. Takže první díl nemám. Ne, to nedávej, no. Prostě ani jako, druhý, počkej, jo, ale... ani nekoukej na tom, o čem to je. No, vůbec to smaž jako z existence. Já jsem jenom chtěl říct, že na Netflixu je teď Brave New World jako seriál. A podle je to docela pěkný. Jako knížka je mnohokrát lepší, ale ten seriál je, jako má dílů třeba 6 nebo 8 nebo já nevím, ale je to pěkně udělaný a je, tyjo, je to dobrý jako připomenutí toho, jak to být může a to, co už se reálně jako děje. No. To mi tak pomáže. Huxley byl pe skvělý na tohle. Mm. A mimochodem podle mě teďko nový Matrix 4 je dělaný na stejný myšlence. To se mi vůbec nelíbilo, ale podle traileru. No. To bude super, si myslím. No já se těším hodně na Dunu. No to se těším víc teda. No jsme totiž na ní v neděli skoro byli. Jsem říkal, že půjdeme někam do kina. Ať máme plné věci, ale nebude ta Duna, tak jsem se jako podíval, jo, hele, na chloře, podíváme se, půjdeme v IMAXu a kolik, XD, 4, 7D, 11D by někdy mohlo být, kdo se zase, každý by dostal psychedelickou bohužku. A teď vám něco budeme promítat, mýlý plátno. A úplně filmu z mýlý kino, a přistanu mimozemštění. To je totiž kraj. V růžovém banánu nebo v čem se říká. Hele, možná bychom na závěr si mohli přečíst od Kafky jednu krátkou povídku, která podle mě o tady tom hovoří. Já si mezi tím najdu, když budu odpovídat. Počkej, tak ještě my máme poslední otázku. Ale jo, pardon, ale ještě bych doopověděl tohle z toho. Jo, promiň, já jsem to zaskočil. Jo, takže další etapa budou dveře. A dveře mají tu vlastnost, já to dělám na přednášce velice rád, protože to vždycky všechny vykolejí, že normálně se taky seberu a ukážu, co dělají dveře. Tomáš se sebral a odešel ukázat. Vede dělá tohle. A zavřel za sebou dveře. Tomáš upustil studio. Jako veleba v DVTV, ty vole. Jo, a vede dělá to, že jsem buď tam nebo tam. To není už okno, kde můžeš sedět na dvou plotech. Bejt vevnitř i venku trošku jakoby zároveň. Nebo bejt informovaný o tom, co se děje. Mně se líbilo, že jsme se tady bavili o tak abstraktních věcech, ale ve finále jsme museli ukázat, jak fungují dveře. No, to funguje hrozně hezky. Takže dveře fungují tak, jak jsi to říkal, že jsi buď tam nebo tady. Ano, že my opravdu opustíme tady ten hmotný prostor. To znamená co? To znamená, že si dáš nějaký VR set přes oči a de facto nebudeš se, jakoby budeš furt cítit, že dýcháš, že životní funkce fungují a tak, ale nebudeš tu realitu vnímat tak, jako že sedíš ve svém křesle, ale budeš sedět nějaký v zasedačce tamhle někde v nějakém office centru, který bude kompletně digitální. Nebo budeš dva roky Luke Skywalker. Protože ti udám dárek Vánocům. A nebo budeš rozpixelovaný človíček v Minecraft. A nebo si budeš dělat psychedelické zážitky bez psychedelik. To je škoda. Jo, umění najednou dostane úplně novou dimenzi, protože umění bylo vždycky definovanou nějakým rámem, jo, ten rám téměř definuje to umění, že to je ohraničený, od vytržený z té reality tím právě tím rámem, nebo tím hranou. A najednou to upír už nebude takhle velký, tady v té obrazovce, ale bude opravdu jako mít ty 2 metry virtuálním. Teď si myslím, že způsob na nejlepší vysvětlení NFT, co jsem za poslední dobu slyšel. Protože furt se, promiňte, furt se to píčovinu snaží pochopit. No. A já jako mám rád obrazy a umění obecně a tak. A nedokážu si představit, že bych si koupil něco, čemu bych přikládal hodnotu, co je možný vidět pouze v nějakém digitálním světě. Hele, já mám jednoho svého kamaráda, kterému říkám Morpheus, když už jsou toho Matrixu. Protože on mi první nasadil tu modrou pilulku. Promiň, čím? No, byl jsem u něj v tom s Otou Klempířem, mým dobrým kamarádem, zpěvákem z JAR. A víte, co to znamená? Mimochodem je JAR, jednotka akademického rapu. To jsem nevěděl. No, a on říká, jak tak mluvíš, jak tě poslouchám, ty musíš, já tě musím seznámit s jedním klukem.
No já jsem teda přišel a teďka jsme nasadil tu helmu a já jsem najednou, já jsem měl takový takový epifany, jak se to řekne, osvícení nebo najedne. Pochopení. Jak se ti občas, jsem se mi stalo několikrát v životě, že jsem si někdo něco řekl nebo jsem něco dělal a najednou se mi tak jako dominově začal najednou jako pakovat na sebe myšlenky. Jenom ti to došlo. A teď jako Newton to premíval denně, že třeba jako by se stával z postele něco napadlo a na dvě hodiny se zasek. A nebyl schopný se hejbat. Když se tohle stalo, když jsem se dozvěděl, že dluh a hřích jsou v řečtině, nebo zákonní řečtině, dluh a vina jsou synonym, nebo stejný slovo, opailon. A tak když jsem slyšel v Americe v Chicagu, na fakultě jsem se bavil s nějakým ekonomoteologem, a to bylo najednou zmín, a říkám se, počkej, co? To dluh je jako hřích? Jo, a teď to takhle jede, a teď bys jako měl něco říct. A... Takže mind blown, jo? Mind blown, ano. No a po druhý se mi to snělo, po druhý, dalo se mi to víckrát, ale třeba další zkušenost byla, když mi teda Morpheus nasadil a já jsem najednou viděl nekonečno před svýma očima. A já jsem najednou si uvědomil, že jo, a další věc, když jsem teda v té... To byla taková ta, nevím, se to je taková ta loading místnost, podobně jako v Matrixu, tam máš vlastně jenom stůl, na tom stolu je takhle květináč, ono to opravdu hoří, jo. No jasně, a všude jinde je modrá, která se jenom tak jako v tom nekonečnu někde, jako ty obzory se střetávají. No a já tam byl, a další věc, co jsem udělal, jsem se podíval na své vlastní tělo, které tam nebylo. Takže se mě se stala jenom jednotka vnímání. Já jsem neměl žádnou spatial prostorovou obsah. Já jsem neobsazoval žádný prostor. Já jsem byl jenom v čistým vnímání v tom virtuálním světě, kde najednou, a to je rozdíl mezi fyzika doteďka nebo věda fungovala, takže my jsme jako objevovali svět kolem nás a pravidla jsme se naučili využívat ve svůj prospěch. Ale nemohli jsme je měnit. A tady je gravitace libovolná. Tady je nahoře dole libovolný, tady je, jestli budeš mít jednu místnost nebo milion místností, jenom otázka, kolik jestli budeš mít podlahu ze zlata, z diamantů, z dřeva nebo z linolea, je úplně jedno, protože... A jak bude vypadat ekonomika v tomhle tom prostoru, jo? To je hmota najednou, tam přestane mít jakýkoliv smysl, pohlaví taky, jo? To je mimochodem, abych trošku udal trošku míru do té genderové rozvášněnosti. Tak třeba při počítačových hře, když můj syn hraje, hrával Fortnite, už on nehraje, ale hrával. No posledně si říkal, že ještě hrál. No a to ještě hrál, teď už to nehraje. Teď jsem zjistil, že už to jako tohle se nehraje. Už je mu 14,5. A teď se hraje něco jiného. No takže to bylo tak, že on se prostřílel tím, to opravdu hraje na špičkový úrovni, on se prostřílel nějakým tím, a byl tam turnaj 100 lidí proti sobě, to se člověk jako objeví na tvojí ostroje a všichni se musí navzájem vystřílet a ještě je tam taková zóna, která se zužuje, aby čím méně lidí, aby byly koncentrované. No a v poslední stádiu hry, kdy už tam byly jenom 4, mi to předal v nějakém záchvěvu neopatrnosti. Můžu si zahrát? A takže, a teď co viděli ty ostatní hráči? Ty viděli vynikající postavu, která mimochodem ještě byla holka, on hraje za holku. A já jsem říkal, počkej, jako, proč hrají za holku, to jako se ti líbí, jak tam jako běhá, ono to je vidět jako by trošku ze zdra, že ta postava tam je vidět, říkaj, no to se tak líbí. Já ne, přes holky bývá líp vidět, protože nejsou tak jako zavalitý, takže ta štíhlá postava se těm hráčům hodí. Ale oslovujou se, i když on třeba střelí do ženy, tak on říká, já jsem ho zabil. A říká, jak víš, že to je von? Říká, já nevím, většinou to hrajou kluci, tak to jako je úzus, že se tomu říká von. A teď by se hrozně hladilo, nějaký neutrální třeba ve finštině, je na to je to slovo han. A han je muž, žena, dítě, to jedno. Oni tam nemají rody ve finštině. Tak to jako v američtině nebo v angličtině guy, že jo? Je taky obecný jako cápek, holka. Tak. Ale nemají he, she, it. Mají han. A takže to je jeden postřeh, že vlastně to pohlaví opravdu je volitelný v tom virtuálním světě. Možná se za chvíli přeměňuje bytosti, které ani pohlaví nebudou řešit, no, v té virtuální dimenzi. A to se může stát za 10 let. A myslíš, že se to stane opravdu? Se do toho virtuálního světa, kde naše tělo je volitelný, tak ano.
A těšíš se na to? Hele, ne, já si jako mnoho lidí mě upozorňuje. A nemyslím teďka tohle konkrétně, ale myslím jakoukoliv budoucnost, kterou si představuješ za 20-30 let. Já jsem starobil, já prostě furt rád jako jsem s těma lidma občas jako v baru. Otevřeš prostě Bibliu u stolu, dáš si víno. Dáš si víno a začneš povídat. Po staru, biologicky. Takže já bych to, jako ještě 30% vývoje bych dal, aby se vymysleli medicíny, aby se vymysleli baterky, tak aby to vydrželo dým než půl dne a tak dále, elektromobily, ale pak už bych to jako zabrzdil. A snažím se mluvit tak, aby to bylo neutrální, to, co říká, neznamená, že tomu fandím, neznamená to, že to je dobře, jenom se to tak jako něco v těch výpočtech, a to, že o tom mluvím nadšeně, tak já mluvím nadšeně o všem, jako. Takže já jsem jakoby v tomhle jsem ambivalentní a spíš říkám, že si užívají poslední dny pod sluncem. Ať si užívají tu grafiku, která je prostě skvělá a zatím ta realita má fakt ještě lepší rozlišení než monitory. Já občas se přistím, když se dívám na západ, že koukám, tyjo, to je rozlišení, ty přechody. Je zajímavý, že to říkáš, protože já jsem mluvil, že hodně věcí vztahu k tomu psychedelickému. Ale v momentě, kdy tam seš na té, nevím, filozofkách druhé straně a ten zážitek máš, tak ta realita je mnohem víc reálnější, než je tady. Ta grafika je mnohem lepší, než tady. Já se vždycky probudím zpátky sem. Lepší grafiku to má, jo? Zemi, kde to je, no a bez prdele. Kecáš, jako vyšší, jako vidíš hloubš, jo? Rozdíl mezi vektorovou a vektorovou grafikou versus tou klasickou, tu pixelovou. Protože když máš vektor, tak vektor ví, že máš bod a máš směr a tím ti dává hranu. A teď můžu zoomovat vlastně do nekonečna a furt vidíš pevnou hranu, protože to není daný nějakým pixelem, ale je to daný tou funkcí. Že? A když to pixel je prostě bod na ploše, který má pevně danou barvu. A teď prostě ty, když zazumuješ dostatečně blízko, tak vidíš ten jeden jednotlivý atom, který, nebo molekul, cokoliv, prostě bod, pixel, který má tu jednotlivou barvu. Když to v tom druhém světě, když to ocitneš, tak mi přijde, že je extrémně vektorová. Že tam není nic, co by bylo daný pixelem, ale je to daný vektorem. Vektorovýma funkcemi je to tak strašně ostrý, že víc ostrý to být nemůže. A vždycky, když se probere, sorry, Tomáš přišel ze záchodu. Já jsem hned pochopil, v pohodě. Vektory, to je jasný. Probereš se z toho zážitku a teď se podíváš na ty své ruce. Teď přesně jak jsi říkal, že když si dáš na sebe to VR, tak vlastně si nevidíš to tělo. První, co udělám, když se vrátím zpátky v zemi, kde to je legální, takhle podíváš se na ruce, podíváš se na strop, podíváš se na zdi a říkáš si, ty vole, ta grafika tady stojí za hovno. Jako tady na planetě. Tady. A pak si dáš to VR, taky jsem to viděl, taky jsem to zkoušel a ta grafika úplně shit. Nedá se to srovna. Mě připomíná jeden vtip, jak jdou dva rabíni kolem synagogy a tam je napsáno, kdo s nepokrytou hlavou vstoupí, je to jako kdyby smilnil. Tak jdou chvíli dál mlčky a pak jeden říká druhému, poslouchaj, já zkusil oboje a nedá se to srovnat. To zase tak dobrý vtip nebylo. Jau, to dopadlo v placatě. Jako kdo s nepokrytou hlavou stoupí, já to jako kdyby směnil, zkusil jsem oboje a nedá se to zrovna. Ale no, dobře. Ale na zdraví, jo. No, kromě toho, když se... Na zdraví! Já už nikdy už hodně nebudu říkat vtipy. Čau. Čau. No, tak samozřejmě nebylo tak relevantní, co? Ne. Vlastně původně, proč jsme začali vůbec o tom bavit, je ta doba, ve které žijem a co nás vlastně čeká v nějaký blízké budoucnosti. A ta tvoje myšlenka je, že ta blízká budoucnost bude velice digitální nebo minimálně přesměrovaná na realitu. A planetární. Začneme řešit planetární problémy. Netvrdím, že se tady jako všichni míru a lásce za 10 let obejmeme, ale začneme řešit věci planetárně. Třeba ekologie je toho dobrým příkladem, to už řešíme planetárně. No, ty jsi nám minule, když tady byl, tak jsi nám prozradil, že tvoje oblíbený téma jsou konspirační teorie. No, tenkrát. Největší konspirační teorie tohohle světa je to,
že nás řídí nějaká skupina lidí, která chce, aby planeta byla celoplanetární, aby tady byl na celé planetě jeden stát, jedna vláda, jeden jazyk, jedno náboženství, jeden způsob myšlení. A to je to, ale když pomenu to, že to je nějaká konspirační teorie, že někdo věří... New World Order. New World Order, přesně tak. A, že někdo věří, že tohle je reálný a těch indicí na to je spousta, ale i když to pominu, tak všechno to k tomu směřuje, protože to, že někdo, že ten kámen, o kterém jsi říkal na začátku, byl, který byl žhavej a najednou tam vzniknul život a teď rostliny, houby, živočichové, teď prostě ta komplexita vzrůstá a tak dále a najednou jsme tady my a teď vytváříme nový komplexity a teď najednou, co je logické vyústění toho všeho? To, že se spojíme do něčeho jednoho, co reprezentuje nás všechny, že jo? Jo, tady nejde o to, že jako lidi zglajšal to a tady je to jako asi zase člověku jako představa, že tady najednou se sjednotí koruna česká a přestanou si vládnou tady feudálové a malí králové. A, to je jako stejnou logiku. A mimochodem, ta konspirace existuje jenom kvůli tomu, že tam nemáme globální parlament. Jo? Tak jako není konspirace, že se v Praze tady jako něco, protože se každý může pustit poslaneckou sněmovnu a dívat se na to ve 3 hodiny ráno, když nemůže usnout. Něco takového na světový úrovni nemáme. A proto jsou tam tyhle ty konspirace, kdybychom prostě měli normálně legitimní, jako lépe funkční Spojené národy, tak by se hrozně hodně věcí zjednodušilo, kdybychom měli stejný pravidla na, já nevím, třeba elektriku, nebo stejný pravidla třeba obchodní, nebo neříkám stejný daně, ale některé daňové pravidla podobný. Jo, teď se to zase těma no, třeba teď se dostanou se hodně daňovými ráji. Že to je vlastně že minimálně jistý procento daně z příjmu fyzických osob, právnických osob, bude vlastně jako celopad. Kdybychom měli třeba jednu strukturu daňovou, ale různý daně, jo, takže v České republice bude mít daně, ale průměrný, ve Francii budou vyšší, ve Švédsku taky. Myslíš tu daňovou kvotu? Sazba daní by se dala měnit, podle toho, jestli vyhraje oranžová nebo modrá strana, ale ta daňová struktura by se neměnila. Jo, prostě by byla stejná, akorát, že jeden den by bylo 15%, další den by bylo 20%, ještě další den by bylo třeba 10%, že by se to měnilo jenom parametricky, nikoliv strukturálně. By se tím hrozně zvýšila celá zjednodušila byrokracie. Já vím, že tady je to naivní, ale na druhou stranu před 10 lety byly naprosto. Já jsem zrovna teda včera, když jsem se probudil, no v neděli, jsem převěšel nad tím, jak bizárním světě žijem. Já bych nikdy nevěřil, že se podepíše celosvětová klimatická dohoda před 15 lety. A ostrá, to není jen tak, jako že se budeme snažit, to je fakt ostrý, to tady je pohodně. A že ještě navíc Evropa se chce být do roku 55 karbonově neutrální. Nebo kdy, přesně myslím, že 2055. No, to je ještě ambiciózní cíl, který ale jsme si opravdu jako dali. A před 15 lety bych vám vysmál, kdybyste mě zopakovali. Ale znamená to něco, když tam není Čína, když tam není pokudím Indie, ale jo, když tam není Amerika? Ale jo, Číni tam jsou nějakým způsobem. Amerika tam nebyla do Bidena, že jo? Se vrátila. Dopadlo nebo nedopadlo. Ano, je to podepsaný a každý si nějakým způsobem jako opravdu seriózně snaží tuhle situaci řešit a stalo se z toho možná hlavní politikum následujících jako let, zejména v Evropě. Kdo by to kdy řekl? No jo, jenže když ty pak tady povídáš o takovéhlech věcech, které se jednocou, já nevím, 27 států, pardon, Lovi. Proč my kurva nemáme furt to euro? Proč pak jako tady jsme jak národ pepíků, který není schopný přijmout jako jednu měnu, která se prostě jmenuje... Já jsem si ty volby, aby se jim trošku vrátil jako poslední šance. Protože kdyby to vyhrála jiná strana, tak si myslím, že by během 2-3 let došlo k tomu, že by se ta Evropská unie jako nějakým způsobem nesedla a řekla, tak jako kluci, tak jako chcete tady být nebo ne? Jestli ne, jako, my jsme si před nějakýma lety řekli, že budeme hrát spolu fotbal, vy tady posledních 10 let sedíte v rohu a chcete hrát tenis, tak jděte hrát tenis, jestli pak jako nechcete hrát fotbal, běžte hrát tenis, v klidu, no hard feelings, a proběhne to tak,
Z unii se nevyhazuje, zakládají se nový, z klubů se nevyhazuje, zakládají se nový. Z WhatsAppových skupin se nevyhazuje, zakládají se nový, bez toho dotyčního. No a takhle si to stane i vyhru. Hele, a bude to vypadat plně takhle. Chceme si založit více rychlostní Evropu. Chcete být spíš v té rychlejší, anebo spíš v té pomalejší části? Sami si řekněte, pomalejší, OK, čau. A dělejte si tady svoje misi. Nebo to tomu věříte, anebo tady to jako... A já si myslím, že ten český skepticismus, jako kdybychom ho... Jako, že to je asi hrozně užitečný, jo? My prostě jsme takový jako škarohlídi do jistý míry. Víš co, já si myslím, Evropě. Že i v rámci těch současných voleb nebo těch výsledků, já jako jsem samozřejmě vždycky rád, když nastane nějaká změna režimu, který tady byl doteďka, ať už tady byl 40 let, nebo 8 let, nebo 5 let, vždycky každá změna je v tomhle tom dobrý, protože tě to přibližuje blíž té harmonii, která by měla přijít, jako jo. Ale na druhou stranu, co mě na tom neutěšuje, tak je to, ten fakt, že neexistuje v té současné, jako by v tom současném výsledku nějaká opozice. Já jsem vždycky rád, když tam je nějaká opozice, protože prostě všechno má mít... To je taky celý smysl demokracie, je mít silnou opozici. Přesně tak. Což není v Rusku ani v Číně, mimochodem. Přesně tak. Protože mají volby, to jsme tady měli za komunistů taky volby. No a promiň, pojde dál. No ne, ale jenom jsem chtěl říct, že mě vždycky, když nastane takovýhle zvrat, tak na jednu stranu si člověk často přeje, aby to vyhrál klidně jeden člověk, jedna strana... Aby prostě dokázal změna, aby dokázal zrealizovat nějaký ty své sliby, přesně tak, aby roztrhal starý koleje, nějaký zažitý něco, aby to změnil prostě. Na druhou stranu si říkáš, že když něco změníš a nastavíš nějaký nový systém, tak vždycky, a to, je to není nová myšlenka, vždycky chceš vytvořit systém, který můžeš dát do zákona, nastavit ho tak, jak by měl být a potom předat vládu tomu svému největšímu nepříteli. Tak dobrý by ten systém měl být, prostě, aby on ho nezneužil. Takhle my jsme, to je pěkně tvoje. Ne. Naval. Ne, to jsem přesně jako ty někdy slyšel a někdy jsem to pomněl. Takhle my jsme se s bratrem dělili, když jsme byli malí. Jeden dělil a druhý vybíral. No, takže já jsem to rozpůlil a on si mohl vybrat kterou půl. Ale to je super. Takže já jsem motivovaný být co možná nejspravedlnější. Jo, přesně, ale to je přesně ono. To je přesně ono. Ty chceš nastavit ten systém tak, aby ho někdo nemohl zneužít. To je Protože se přiblížíš tý harmonii. Prosím, někdo to řekla. Naval. Či jsi Navala? Naval Ravikant. Ne. Naval Ravikant, to tě bude bavit. A najdeš to i na internetu, nemusíš to někde... Možná že na to je taky na Audible. Vygoogluj si Naval Ravikant Almanach. Musel zapnout letový režim. Já ti to pošlu PDF-ko. To tam píšu. Ale ne, je to skvělá myšlenka. A není to jeho myšlenka, on to taky od někoho převzal, nevím od koho. Je hezký, dneska jsem se rozvěděl novou myšlenku, tak to moc děkuju, protože teď... Konečně, ty vole, jsme tady v 35 hodin. Ale po 10 minutách nám odpustil toho, tam nějakýho jodu, ty vole. Neříkejte to. To je Baby Yoda, když tak. Dobře, Baby Yoda. Neboli Groku. Tak. Teďko je turbulentní období. Jakým způsobem, co si z toho člověk, normální člověk, který prostě občas jde do Hornbachu nebo do nějakých stavební koupit dřevo, anebo protože zrovna prostě nevím. Se chce připravit na budoucnost, chce se ochránit. Tak se vzdělává. Hezky. Třeba v tom dřevu, to je jedno. Lepší odpověď bych nečekal. No. Lepší odpověď není. Vzdělání. No. A přemýšlí, medituje, hloubá. Ať má kritické myšlení. Tak. Počkej, Adam. Mám se napít? Napíš se. Na zdraví, pane. Na zdraví. Děkuju moc. Mě taky. Ale my tady máme poslední otázku, která nám přišla ještě předtím mezi tím, co jsi tady byl, tak nám přišla nový set otázek. My jsme tady řešili tu duchařskou, to jsi neměl tehdy, ale... Duchařskou? No, to jsi nějak nevěděl tehdy, ale 5 lidí, se kterými by si rád zašel na večeři, živý, mrtvý.
Povečeřil bys. A fiktivní ještě. Fiktivní, strávil bys s nima rád čas. Ne, to ne, to ne, to asi nedám takhle rychle, to jste mi udělali takovou radost, tyjo, to mě se úplně já ostru. Ne, ne, nikdo to zatím, všichni říkají jako ty, to nedám, to nedám, to nedám, a pak to začnou sypat. A pak začnou sypat. Ježíš. Hezky. Hezky, první Ježíš. The big dog, ale. The big dog, tyva, nebo rovnou Bůh. Tyva. Můžu být druhej. Na toho ti dám telefonní číslo. Třetí. Počkej, bylo to slyšet hlavy? Jenom Tomáši, pojď k tomu mikrofonu, když už je to přišlo. Jo, pardon. Tak ještě jednou řekni ty dva. Ježíš, Bůh. Einstein. Jan Sokol, Zdeněk Neubauer. Tak no. Jo, ještě jenom. Čeští filozofové. Jan Sokol, Jan Sokol a Zdeněk Neubauer. Já neznám. To se ti líbí taky hodně mystický a přitom jako solid. To se ti líbí. To mi neříkal nám o tom Paličák nebo něco takového. Já Zdeněk Neubauer píše hrozně krásný knížky na, hra, jako na hraně, jo. Na hraně mystiky, řekněme. Ezo. Ne, on jako regulární filozof. Je to napadně Martin Buber, ale to asi někdo nezná. Napadně. To nemusíš, to je fiktivní. To nemusí být jako nevím, že ho nikdo nezná, to je pro tebe. Jo. To jako s kým ty si chceš pokecat. Kdo je tvůj děda? Chci bych si to popovědat sám ze sebou, když jsem byl dalej. Ty vole, to je mega. Tak to jsi zabil. To jsi zabil. To je přece jako hezký, jo? Třeba 7-letýho Tomáše se 44 letým Tomášem. To je dobrý, to je hodně dobrý. Ale otázka, jako musí být ten limit 5 lidí? Protože jako klidně dej víc, jako já si myslím, že klidně dej víc. Myslím, že máš ještě někoho. Top ten. Dobře, takže můžeme. Ty vole, to je hodně dobrý, ale malej Tomáš je hodně dobrý. No, já bych jako chtěl možná tam mít i Satana, ty jako. Hezky. Z fiktivních postav. Padlo tady vždy, no. Což je... No jasně, tak to je pro začátečníky. Hitler, upíři, všichni tyhle si zvukové. Já by, jako jestli je to jako opravdu jenom jako na to tam jako... Kreju se knihou, jo, Bůh taky jako se baví tam jenom se Satanem, jo. Tam má všechny Gabriely a Archanděly a jako mluví se Satanem. No s kým jiným by Bůh měl. Protože to je zajímavý, jo, protože kdyby jako přišel za, já nevím, za Michalem a řekl, hele, podívej, viděl jsem mýho služebníka, jo, Marek je spravedlnej, tak by Michal řekl, no to je boží, doslova. ty seš tak úžasný a on je skvělý a to je hezký a vám to tak hrozně přeju. Čau. A teď přijde za Gabrielem a Gabriel řekne, no tak já na to složím písničku nějakou hezkou, já mám z toho příběh a seriál. A ten Satan jenom řekl, no já nevím, tyhle. On tě podle mě jako moc rád nemá, on tě využívá, on je to prostě jenom normálně dobrý ekonom, ale podívej, on tě zrobí tu jednoho bička, ty mu další den dáš 10, tak to by musel být blbej, ne, spravedlivý a bohabonej, aby to přestal dělat. Nech mě šáhnout na jeho majetek a uvidíš, jak se ti tady Job vybarví. Hele, a možná i toho Joba, člověče, možná. Job. Jo, OK. Steve Jobs. Ne. Ten druhý. Chtěl bych mluvit s Adamem Smithem. Chtěl bych mluvit s Hayekem asi, člověče, a s Josefem Schumpeterem. Chtěl bych mluvit s Jordan Petersonem. To není úplně rád. To je zrovna nejvíc rád. Chtěl bych mluvit s Žižekem jednu dobu. Ty vole. Chtěl bych, Foucault by mě bavil podle mě strašně moc, anebo třeba jako Jung, anebo... Radši možná Junga než Freuda, člověče. Kdybych si měl vybrat, tak asi... Jung je dobrý taky, jo. Freud rozdává kokain jenom. No, to, tak to možná to asi projdu. Karajsky. Kajny. Ne, teď bez randy. Já bych ještě chtěl mluvit se Spartakem. Proč zrovna se Spartakem? Jo, myslím, že to je jako zase jako pocítit tu sílenou sílu. S Martinem Lutherem Kingem. To Benjamin Franklin. Benjamin Franklin. To je můj oblíbený americký prezident. Benjamin Franklin, jo. Mimochodem Benjamin znamená syn pravice. Aha. Důležitá informace.
To byl nejvíc pravicový americký prezident, si myslím. Ano, Adame, my víme. Fiktivní Catwoman. Takže Hail Mary, jo? Ne, jiná, ne? No, myslíš tu? No, to je otázka. To nevím, kterou z nich, jako. A nebo možná... Tady máš Catwoman. Jo, Hathaway se mi líbí, no. Pochopitelně. Tady Adam Smith pořád, jako. Tak tam jak Adam, to. Já teď zhodlám napsat článek, jak jako analyzuju různý morální systémy, tak jeden, který analyzuju, je systém Sithů z Vězných válek. A napadlo mě, no, ještě navíc hrozně podobná. Já jsem typ holky. Úplně přesně stejný mám. Můj člověk. No. Je to hustý. No, u čeho jsme skončili? Asi tak 27. člověk, co se nevím zrát, uměl ustalovat. Tak byla hostina, člověče. Chtěl bych se pobavit s Barackem Obamou. Já možná bych šel teda večeři i s Trumpem. Jako. Já jsem to tady říkal taky, já mám na nic spoustu otázek. Podle mě to bude zábavný společník. V České republice s Václavem Havlem. V České republice jsem si to kdysi přál se Zemanem a s Polívkou. S Radkem Špicerem se tuhle se pokladli tuhle. Ale co kdybychom, s kým myslím, jsme se ještě nevěděli, koho bychom jako rádi viděli. A to bylo třeba před, to bylo dávno předtím, to ještě bylo na Vysočině. Tak já bych si dal pár piv se Zemanem. A to se mi stalo, já jsem opravdu měl večeři se Zemanem, kde byli jiní lidi, pak odešli, tady jsme museli ve dvou. To bylo dávno předtím, než byl prezident. A bylo to velice rozumný a příjemný a milý. A vlastně hrozně mrzí, že z něj jako vlastně poslední dobou zůstalo žádná etika v podstatě. No, že se z něj stala taková jako karikatura sebe samotného, což si myslím, že se stalo i Klausovi. Já jsem oba tyhle lidi měl dost rád kdysi dávno. A pamatuju si, že šel první projev Zemana, jak tenkrát někoho umírnil Sládka v nějakým 92. Hrozně mě mrzí, že se s obou těch jako výjimečných osobností stala jakoby hrozně negativní postava pro mě. Myslíš, že Havla to nepostihlo? Taky trochu, ale myslím si, že byl taková osobnost, že tomu jak jsi jako vědomě pracoval a bál se toho a stavil se toho. Ale taky ten hrad možná má nějaký zase magický, to, že dělá z normálních lidí jako pro zvláštnosti. Tak on je to ego trip, že jo? On ti řekne, že jo, že ty jsi ten vyvolený, ten jeden, co bydlí na tom hrámě, je na Vltavě, že jo? Ale nemůže se to stát jako obecně. Takže bych chtěl setkat s mladším třákom. Takže to se mi stalo a byla to příjemná večeře. A přeji mu všechno dobrý, mimochodem, jo, to, že spolu politicky nesouhlasíme, neznamená, že si představuju, že se boje intelektuální vyhrávají takhle. To je vlastně nejnedůstojnější způsob, jak vyhrát intelektuální boj, že ten druhý člověk ti odejde. Mně přišlo hrozný, jak teďko zveřejnili jeho záběry. No, tak jako nikdo mě nemůže podezírat k sympatii vůči němu, ale tady to je prostě, to je jako proč, to je jako chování Sithů. A u těch Sithů mě napadlo, když jsem analyzoval ten jejich kód, oni mají, Jedi mají svůj kód a Sithové mají takový svůj kód. Počkej, takže ty si chceš potkat s Darthem Vaderem. Top 30, jo. Tak bude top 50. No ne, ale ty jsi řekl Bůh, ďábel, neobsahuje tohleto už Ježíš. Všechny tyhle. Jako Darth Vader je prostě přesně to ještě větší začáteční než, než Hitler. Hitler možná, jako. Jo, pro začátečníky. Palpatine. Já bych se z Vězdných válek nejradši asi setkal s já jsem vždycky nejvíc jako Han Solo. Han Solo? No. Já nevím, jestli bychom si měli něco říct, protože já jsem se vžíval do Hana Sola nebo do Jarky Metelky. Nikdy ne do Mirka Rušína a do Luka Skywalkera. Ale jako asi bych byl nejradši na lidi s Han Solem. A Millennium Falcon. A nechal bych se trénovat od mástra Jody asi. A určitě bych byl na světlý straně.
Bele. Oni jsou Jedi a pak jsou ještě šedí, oni tak jako mezi... Grey. Grey. A to bylo v těch filmech posledních? To je všechno v těch knížkách. Mimo, jo, okay. Myslím, že žádnej Grey se nedostal do... Do filmu. Do filmu. Mm. To je hustý. No ne, protože jenom pro ty, co nás poslouchají, my jsme se tady před začátkem bavili o tom, že existuje, jak jsem říkal... Jako svět Star Wars, kde... Kanon. Kde je obsažený veškerý jako informace o tom světě. Schválený George Lucas. A pak ještě Legends, a to je ještě několikanásobně jako širší, a to je jako to jsou jenom legendy, to jako není úplně jistý. To nevíme, jestli se stalo. Nebo ne, ano. Tam si nejsem jistý. To nevíme, jestli se stalo. Což je hrozně hezký, když jako subkategorie fantazie jsou legendy, jako subkategorie legendy jsou legendy, a ještě navíc to ani není, no to je jedno. Tome. George Lucas, ne teda. George Lucas, já ti že to bych radši třeba jako už s Tarantinem, tyjo. Mm-hmm. Ne. Neviděl jsi s ním rozhovor, teďko nedávno byl u Rogana. Kde? Tyjo, to si půst. Pěkný. Jo. Jako příjemný, to jsou vlastně to. Fakt hezký povídání, 2-3 hoďky s ním dál. Fakt jako... Hezký povídání. Že ho poznáš, víš? Joseph Campbell by mě zajímal teda, když jsme u toho. Joseph Campbell. Napsal Hero with 1000 Faces. Já v celý Hvězdní války jsou postaveny strukturálně podle jeho Joseph Campbell, hrdina s tisíci tvářemi, nevím, jak se to překládá, hrdina tisíci tváří. Ze sociologů bych se hrozně rád viděl Medium is the Message s Marshallem McLuhanem, který mimochodem vystupuje v několika Woody Allenových filmech. Jo, to je ono, Joseph Campbell, Hero with a 1000 Faces. To mám doma a to se, to podle toho, tam, no, ty mýty jsou tam strukturovaný, nebo Hvězdní války byly strukturovaný podle ty mytologické tradice, kterou tady ten Joseph Campbell popsal v téhle knížce. Takže to je jakoby shrnutí různých mýtických hrdinů? Nebo? Ano, ano, to je vždycky na začátku, jako na začátku je vždycky to začátku, to až bude všude Matrix, vem si jakýkoliv film, na začátku ztracená entita, pak povolání z hůry, povolání ducha, která se většinou Neo to dostal na tom počítači, že jo. Mm-hmm. Luke Skywalker to slyší. Mm. A najednou ti něco volá do té pustiny, do toho nebezpečí, co tě opustí tu svoji věc, jo, jsou to zemědělci, jo, Luke Skywalker, bo tak ne, málo kdo z nich je vychovaný vlastními rodiči, zejména otec absentuje v hrdinovi, jo, on Mojžíšem počínaje. Přes Ježíše, přes Luka Skywalkera, přes, ne teda s těma hvězdnýma válkama, ale ty hrdinové nemývají svýho Oidipus a tak dále. Hmm. Nemývají, jako jsou vychovávaný někým jiným než svými rodiči, takže tam ten otec není ten ten limitující, obsesivní jako přítomnost. Nechá, hrdina se musí, takže pak je to, pak je nějaký problém, pak je snaha řešit věci vlastní silou, kolaps hrdiny a vyprázdnění hrdiny a naplnění někým starým, kdo má mírně tajnou vědomost, ať už je to Kung Fu Panda, nebo Master Yoda, nebo Morpheus, nebo... No, nebo já nevím, co teďko znám, nějaký další film. No a pak je průchod lůnem matky. To je nějaký ten impas v Hvězdných válkách, je to v tom čtvrtém díle, jak jsou v tom, to, jak se to lisuje. V tom odpadkovém. Jo, Neo, když se probouzí, tak je zase jako, že jo, v tom dítěti, když se probudí v tom vajíčku. A musí se tím jakýmsi způsobem probojovat. A pak ten hrdina bojuje sám se sebou. Většinou se to v moderních filmech reprezentuje jako konflikt láska versus kariéra nebo povinnost. A bude to láska k ženě nebo k dítěti. To už je jakoby osobní věci, určitě jako povolání pro veškerenstvo. No a pak se z hrdiny stává mesiáš, který, ať už je to Morpheus, ať už je to Neo, nebo ať už je to Luke Skywalker, nebo Obi-Wan Kenobi, nebo ten, který se jako vlastně stávají tím duchem, který penetruje nás, nefantastní entity, a žije skrze nás, takže v každém z nás je Bajaja, trošku Gilgameše, trošku Ježíše, trošku Sokrata, trošku, já nevím koho. Markus Aurelius. Tak, mám Markuse Aureliuse. Marka Aurelia.
To mě moc děkuji. Já vám děkuji, to bylo hrozně příjemný, doufám, to bylo skvělý. Že zase za rok nebo za, no, no, jak vlastně. Dlouho jsme ty brdo. Kdy bude třetí díl, no? Půl osmí, to je... Já ti chci poděkovat, tohle to je prostě pro mě jiný oblíbenější epizody, protože já vždycky odcházím s novýma myšlenkama v hlavě, se známem četby a seriálu, který si musím podívat, nebo filmu. A to je s novými zákoutími, kam se podívat. A líbí se mi ta odpověď s tím vzděláním, protože to si myslím, že je úplně nejdůležitější. Jako poznávat nové myšlenky, nové informace vyhledat, to je prostě nejlepší message, kterou člověk může poslat dál. Já jsem taky chtěl hrozně poděkovat, já jsem se dlouho těšil, já jsem většinou na tyhle věci, já jsem se takový nejistý a bývají ty rozhovory takový rozpačitý a málo kdy se dostanou do třetiny té hloubky, kam jsme se dostali. Dostali mi, já jsem taky rád, že jsme se moc nebali jako o ekonomii, jestli to někomu přišlo málo ekonomicky, jak to naprosto chápu, ale těch mých ekonomických přednášek si na YouTube najdete desítky. A jsem fakt hrozně, bylo to občerstvující, bylo to pro mě i jako poučný a musel jsem fakt přemýšlet. To mě taky, mě vždycky z toho bolí hlava. Občas tě po třech hodinách jako si říkáš, že jsi takový čerstvý, že jdeš nahoru domů v pohodě všechno. A občas jsi tak vymletej, že už vlastně nevíš, ne, co máš říct. Každopádně jsme dali 2 hodiny předtím, dneska 3 asi zhruba, a já se hrozně těším na další. Tak už máme co říct. Jo, rozhodně. Máme si co tak říct. To je hezký. Ale, tak jo, děkuju. Díky moc a mě se dobře, jsi nevíc. Ahoj, čau. Ahoj, díky všem za poslech. No vy teďka neberte mikrák, ani ty vitamíny, jenom prostě to na mě zaměř a uvidíme, jak to bude fungovat. Jasný, tak jo, ale akce. Lidi, já fakt nejsem žádný youtuber na to, abych vám tady říkal, že máte tohleto video lajkovat anebo odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověk. Protože pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, Stream.cz, sociální sítě a veškerý podcastový platformy lavi na mě. Veškerý podcastový platformy nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo a pokud se vám to nelíbilo, tak se aspoň podívejte na náš web aroha.cz, kde prodáváme ty nejlepší a nejkvalitnější vitamíny, které se u nás dají sehnat. Jo a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vošklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. Hlavě, to bylo asi dobrý, ne? To už můžeme brát. Ale skvělý, dobrý. Jo, nebo ještě něco? Martí tam.